Dobrý den, nebo večer, nebo ať už je co je, nebo jaderný spad. Vážení diváci, vítejte u dalšího Protivětru, tentokrát takového jako aktuálního, o válce, která probíhá. My nevíme, jestli v době od vysílání ještě bude probíhat a možná to ani nebudeme vysílat, když by se něco tak změnilo tak zásadního, že to, co tady budeme říkat, je vlastně už totálně pasé. Nicméně nechceme se bavit o politice, chceme se bavit čistě o tom konfliktu, o taktice, o strategii, o nějakých číslech, o nějakých datech, protože vlastně lidi nevědí, z médií se na nás valí z velké části jako prostě v zásadě propaganda, ať už z jakýkoliv strany, jakože některé věci se nadhodnocují, některé se trošku podhodnocují třeba, nebo neříkají vůbec. A tak prostě vlastně mraky lidí se pořád ptá, jako zmáčkne to Putin, proč to dělá, kolik tam je lidí, proč tam jede tohle, co oni dělají, jakou mají šanci, vydržej do zítřka. Všechny tyhle ty věci, prostě když jsem odcházel, tak moje žena plakala prostě a opravdu jako mě říkala, proč nemám doma plynové masky v zásadě. A vidím to na svém okolí, že dost lidí jako nervózních a prostě soused se mi tuhle jako zastavil, říkal čau, tak myslíš, že to zmáčkne a takhle jako. Tak vlastně mě to taky zajímá. A Honza teda, Pacner, který tady se mnou sedí, tak ani jeden nejsme jako profesionální nějaký vojenský analytik nebo něco, ale on dost jako aktivně pro nás nebo sbírá prostě ty veškeré informace, analyzuje je. A vlastně cílem tady teda není, aby se uklízečka povídala s domovníkem o tom, jak dopadne válka, ale spíš tady máme data, fakta ze zdrojů naakumulovaný Honzou právě. A vlastně a i z nějakých jako zdrojů, který zná a nechtějí být jmenovány, ale vlastně jsou to zase nějaký třeba relevantní informace. A chceme se prostě bavit o tom, co se tam teda vlastně děje, trošku víc do hloubky možná, než to vidíte ve zprávách. A eventuálně třeba, co by se mohlo dít u nás, nebo jako jak bychom se mohli něco podobného připravit my, protože ta příprava u nás, nebo jako ta připravenost našeho státu na podobnou situaci je, jako řekl bych, dost jako bídná. Takže vítej tady, Honzo, díky, že jsi přišel. Děkuji za pozvání. A jak jsem říkal, nechcem se tady absolutně pouštět do toho, proč to začalo, jak kdo si začal, kdo za to může a podobně. Já jsem se jako těžce spálil tím, že jsem si prostě myslel, že čistý úsudku, že prostě to je všechno nějaká jako hra tajných služeb, protože prostě Putin nemá dost sil na to, aby obsadil takhle velkou zemi. Mm-hmm. Nebyl jsem sám, kdo si to myslel. Mysleli si to mnohem chytřejší lidi než já. A bylo to úplně jako fatální omyl, teda se ukázalo. Ale vlastně my jsme se tady už před chvílí bavili spolu, že vlastně to je fakt jako bizarní, protože to, co já jsem si myslel, podle nějakých doktrín se prostě říká, že útočník by měl mít 3-1 převahu minimálně. Ty říkáš, že dokonce i víc. Je to v boje v městské zástavbě, je to 4-5:1. No. To, co říkáš, to překvapení, co se vlastně děje a v jakém rozsahu se to děje, tak to zasáhlo jako celou řadu lidí. Respektive ty lidi, kteří opravdu pracují jako analytici, jako strategové různých mezinárodních institutů, tak předpokládali to jako jednu z nejhorších variant, ale řekněme jako velmi extrémní a nevýhodnou i pro Rusy, aby šli touhletou cestou. Jo, předpokládalo se trošku víc politický řešení asi, byť toho, jak si říkal, nechcem úplně třeba zabíhat, ale předpokládalo se asi řešení, které by víc směřovalo na odtržení těch jednotlivých republik po nějakým omezeným konfliktu, byť všichni čekali, že se bude střílet, teda, ale asi ne takhle moc, jak se to děje teď. A teď je prostě ta otázka, kterou si všichni teda kladou. Abych začal vlastně jako, od začátku jsem způsobem, že to je ta otázka, kterou si všichni asi kladou, že jo. Jako proč to děláš? Prostě jako, že
A je to prostě fakt jako záhada, protože vlastně je možný, že má představu, že jako dobije Kyjev a bude po všem, ale vlastně spíš je taky možný, že ho nedobije a naopak uvízne v nějakým strašným takovýmhle jako shitstormu. Ta teorie je samozřejmě, že Putin chce získat Ukrajinu do svojí sféry vlivu. Do svýho, jo? To znamená, a těch variant, jak to udělat, je několik. Samozřejmě jako naprostý základ je pro ně získání té Luhanské a Doněcké republiky, odtržení teda skutečně už té etnické části, té ruské etnické části, nebo to, co oni takhle proklamujou. To je jako bod, bez kterého bych řekl se neobejde endgame té jeho strategie. Jo. Ale já bych řekl, že oni fungují na principu, co jim okolí dovolí a situace dovolí, tak to si vezmou. To znamená, pokud se ta operace pro něj povede dobře, tak i získání celé Ukrajiny je varianta samozřejmě. A nebo rozdělení Ukrajiny. Vlastně různí komentátoři a politický komentátoři spekulovali o spíš variantě předem dohodnutého rozdělení té Ukrajiny po nějakým omezeném konfliktu a po následném vyjednávání. Teď to vlastně směřuje k té nejtvrdší variantě zabrání Ukrajiny a vyřazení ukrajinské armády jako funkčního celku, přičem se předpokládá nezapojení NATO. A na to tuhle... Když říkáš předem domluvený, tak to zní dost jako vlastně konspiračně, ale teda řekl bych, že historie nám ukazuje, že vlastně to tak jako úplně není neobvyklé. Ale jako máš jako pocit, že by se nějak jako mocnosti domluvili a řekli si OK, my tam chvíli budeme tak jako trošku střílet a pak teda si vezmeme ten Luhansk a vy řeknete, že přes tady tu čáru nejde vlak a jako bude 200 mrtvejch a myslím si, že takhle jako... Tohle my samozřejmě nemůžeme vědět, to je teorie, ale všichni předpokládali, že Doněcka, Luhansk prostě Rusové chtějí. A je to jako základ vůbec vyřešení té situace a pak třeba podepsání nějaký mírový smlouvy. Jo. Byť teda oni narušují vlastní smlouvu, kterou už předtím podepsali. Jo. Ale bez toho jako ta situace neskončí to. A všichni, kdo viděli, že začne, tak bylo jasný, že bez toho jako neskončí. A když jako vlastně Američani vydávali takový ty vlastně varovný poplašný zprávy, že teda jsou na hranicích a chystají se a ve středu bude invaze a podobně, kterým já jsem teda moc nevěřil, protože jsou jako celku jako absurdní, protože na co by vlastně čekal, tak myslíš si, že teda Američani jako věděli, že to začne, nebo že jako, nebo... No to už to věděli všichni armádních zdrojů, samozřejmě. Jo. Protože ta operace je obrovská, jo. Tady je potřeba si říct, jak vůbec probíhá přípravy na takovouhle akci, jo. To jsou měsíce příprav. To není, že nahrneš vojáky na hranici. Už za druhé světové války to byly měsíce příprav. Jo. Ty si musíš namapovat terén, namapovat si, kudy ty jednotky pojedou, jak vyřešíš protivzdušnou obranu, jak vyřešíš vzdušnou superioritu vlastní. To je prostě celý plán. To znamená, když se tomu plánu přizpůsobuješ a začneš dělat určitý kroky v logistice, které jsou zřejmé, že ta akce nejspíš začne z nějakých procent. Jo. Takže můžeš třeba říct, ano, už opravdu se to spustí jako za týden třeba. Takže tohle to bych řekl, že všichni věděli už ten moment, jenom nikdo nečekal, že skutečně dojde k tomu pohybu takhle masivnímu. Já tady ti schválně ukážu takovou věc, protože sledujeme několik analytiků, několik strategů. Jeden z nich je Michael Kaufman, to je ředitel ruských studií na College of the North Atlantic v Kanadě, to vojenský strateg, specialista na Rusko. A ten uveřejnil 24. Já vám pošlu samozřejmě zdroj tady toho, takovýhle náčrt jeho představy obsazení Ukrajiny.
A to vlastně a ten, je skoro přesně. Ten zveřejnil v den, kdy začala invaze a měl ho několik dní předtím připravený. Tady na tomhle je vidět, jak už jenom z předpokládaného umístění, nebo to umístění je velmi přesný, protože to samozřejmě satelity všechno vidí, je zřejmý, jaký možnosti mají které jednotky. Jo. A tady je vidět, jak v podstatě naprosto přesně dneska po, řekněme, že po 6 dnech, když počítám teda den navíc, po 6-7 dnech, naprosto přesně všechny jednotky se snaží nějakým způsobem sledovat tenhle vývoj. To znamená, tady je útok na Kyjev, tady je vidět vlastně nějaký tlak na Charkov, který je předpokládaný mnohem větší. Tady dochází k odříznutí té východní části vojsk a samozřejmě od Krymu útok na Oděsu a potom uzavření a přetnutí vlastně východu a západu Ukrajiny. Jo, takže tohle, vlastně je... tohle se jim nepovedlo, ale že jo? Zatím. Ano, tady se jim to nedaří vůbec u Charkova, tam je obrovský odpor a o tom i všichni komentátoři mluví jako o vlastně kolapsu toho útoku. Nedaří se jim ani tak rychlej postup z té střední, z toho jižního frontu od Krymu. A jakž takž se daří postup na Oděsu, ale i ten je jako velice zpomalený. Jo. Co se ale totálně nepodařilo, je odříznutí Kyjeva. I když tam vlastně jsou nejdál, se dá říct. No, no oni jsou nejblíž, protože ten Kyjev je prostě hodně blízko Bělorusku. No, no a vlastně z tohohle hlediska, tak to znamená, vlastně takhle. Když tohle ty analytici vědí a řekněme, že Ukrajina pravděpodobně spolupracuje jako s NATO, nebo jim chtějí pomoct, nebo Američani se v tom dost angažovali, tak se jako dá čekat, že tohle věděla taky Ukrajina. Samozřejmě. Přičemž ale teda Zelenský se to, jako vlastně, když Biden trošku jako říkal, že bude válka, tak Zelenský říkal, že to nehrotí, což jako je vlastně zvláštní. Jestli jako se snažil naznačit jako hrát něco na lidi, nebo to teda nevěděl, nebo to hrál na Putina. No, tak vždycky si lidi nejvíc pamatujou, když nějaká jejich teorie vyjde. Když ji mají a ona se skutečně realizuje. Že jo? Takže my když tady, já jsem si tady vytisknul mapku invaze, která byla předem, protože vyšla. Kdyby to takhle nebylo, tak ta mapa by furt existovala, ale já bych ji sem nepřinesl. No, ale tak nicméně, tak jako Ukrajina pravděpodobně měla možnost se teda jako připravit poměrně dobře. Ano, měla samozřejmě. Já jsem zrovna dneska jsem koukal na video s jedním analytikem ze amerických SEALs, nebo bývalým operátorem. Dneska má nějakou bezpečnostní firmu, teď si nespomenu na jméno, možná to někde vyhrabu, který velmi dobře řekl, že to, že ještě, že přesně víte, co se stane, neznamená, že s tím můžete vždycky něco dělat. Jo? Co po bitvě je každý generál. My se můžeme dohadovat o tom, že Ukrajina měla víc zbrojit jako strategický systémy obrany protiletecký, víc zbrojit letectvo, ale to jsou věci, které se cvičí jako měsíce. K tomu bych se rád dostal i potom později, kdybychom se bavili o vyzbrojování. Jo. Protože tohle je věc, kterou nemůže člověk udělat z dne na den ani z měsíce na měsíc. Co se dá udělat okamžitě, je dodat manpady, dodat protitankovou obranu, malou ruční raketomety. Prostě věci, které může používat obyčejný pěšák, nebo se na ně jako rychle přeškolit. Co se dá samozřejmě využívat, je nějaká intelligence od spojenců, která může hrát obrovskou roli. To jsou věci, na které se dá připravit infrastruktura na použití dronů, třeba například VIS, jako turecký drony, který dostali Ukrajinci a tak dále. Tohle všechno se dá připravit, ale jak si nelze překlenout realitu, že prostě Ukrajina má 50 letadel, a Rusko k dispozici jenom v oblasti asi 300, jo, teď fakt check, teď nevím přesně číslo opravdu. A stejně tak
počet tanků. Prostě nevymyslím si a nemůžu nechat dovést během měsíce stovky tanků. Tohle fungovalo možná někde z druhé světové války a ani tam ne úplně. No a tam je vlastně tady jako dost zajímavý, že jo. Tak začalo to tak, že Rusáci přiletěli a začali to jako celý bombit a bombili i ve Lvově, což je 130 kiláků od Slovenska. Takže bylo vidět, že opravdu teda jim jde o infrastrukturu, že jo, jako aby přesně nemohli tam odsaď lítat třeba letadlo. Já to řeknu trošku v širším pojetí, jo. Ruská federace využívá doktrínu nějaký přípravy na válku, protože ta válka se neustále vyvíjí. Prostě za studené války tady byla nějaká doktrína, ta se postupně měnila po roce 67-68. A vždycky s příchodem nějakých nových technologií nebo nového nepřítele se ta doktrína inovuje. Tu poslední připravoval Valery Gerasimov, který asi 10 let zpátky vlastně inovoval, už je to možná 15 let, jo, ale prosím, dneska v nové době inovoval tu jejich strategii vzhledem k možnostem, které mají a vzhledem k nepřátelům, kterým můžou čelit. Ta doktrína je připravovaná proti mocnostem NATO, a to znamená proti Spojeným státům a jejich spojencům v Evropě. Co je překvapivý a co lidi si myslím obecně znalí třeba nevědí, ta doktrína velmi dobře předpokládá totální superioritu NATO a spojenců a je v podstatě defenzivní. Jo? To je věc, která by tě jako třeba nenapadla. Jo? Ale... A tak jenom suvka, nezapomnit, jako a ta doktrína je jako oficiálně celá venku? Nebo jako, jak vlastně víme, jaký má ruskou doktrínu, bych tak typoval, že se s tím nebudou úplně chlubit, jako co budou dělat, kdybychom na ně náhodou zautočili. No, to je dobrá otázka. Ta doktrína, o to, jaká je válečná doktrína druhého státu, se každý stát dozví určitými jinými prostředky a tím, že sleduje uspůsobení nějaké organizační struktury toho potenciálního nepřítele, případně toho, jak rozmisťuje a jaké jednotky kam. Na to byla vypracovaná celá analýza, kterou... Takže nikdo nikdy neviděl jako... No, jako někdo to asi viděl. Publikaci ale, takže se jmenuje Valery... Gerasimov. Právě Michael Kaufman udělal studii, kterou převzalo mnoho dalších institutů na tuhletu teoretickou doktrínu. Takhle, jakým způsobem se to dozvíme? Například tím, že něco z toho samozřejmě PR-ově ty generálové jako řeknou, jo? Že inovují nějakým způsobem ty vojska, když to opravdu hodně, hodně zjednoduším. Například, že slučují různý typy velení, například velení letectva s velením aerospace ochrany, to znamená, že do toho počítají satelity a další věci. Jo. Takže z toho se dá vždycky nějakým způsobem vydedukovat, jak bude ta válka vedená za tu druhou stranu. Ale tohle, co tady říkám, já jsem si to nevymyslel, ani o tom neteoretizuju, tohle jsou prostě studie oficiálních institutů, které s tím pracují a pracují s tím pro Američany, aby věděli, co mají čekat a jak přizpůsobit zase svoji taktiku tomu. Jo, ale co je zajímavé, ta doktrina předpokládá v podstatě defenzivní válku, ovšem s preventivním úderem na protivníka. Což jaderným. Nenutně jaderným, ale předpokládá i využití jaderných zbraní, a to jak takticky, anebo v případě samozřejmě tohle tam vždycky musí být i strategicky, ale i takticky. A to nejen, jaksi, že se to skutečně stane, ale že se o tom i mluví. Takže jestli se zaregistroval hned v prvních dnech invaze, tu Putinovu zmínku o tom, že taky mimochodem mají jaderní zbraně, tak to naprosto perfektně sedí jako do celé doktriny. Oni fungují tak, Rusko... Je dotaz publik, nebo fact check? Je to fact check. Nepodařilo se mi zjistit, kolik má Rusko na místě letadel nebo v
té oblasti, ale ten nepoměr je podle mě dost delikej. Ukrajina má necelých 200, necelých 300 letadel, zatímco Ruská federace přes 4000. Já myslím, že mají asi 1500 stíhaček nebo něco takového. Tak a teďka přesně se dostáváme k tomu, jak lidi zjišťují informace a jak, jo, tohle je skvělý příklad. Když začala invaze, tak novináři prostě udělají tabulku, na Wikipedii si najdou list of equipment Russian Federation a zjistí, že Ruská federace má asi, a teď se třeba netrfím přesně, ale na úplně jedno, má třeba 12 000 tanků. Jo. Může 15. No, jsem včetl tabulce jedný. 22 000. Tak. No v některý je bylo 20, no. Ale v některý bylo 15. No, to je přesně. No. A, to myslím, že a teď záleží na tom, kolik tisíc těch tanků je někde zalitých ve vosku, kolik tisíc jich rzne někde na schromažištích na Sibiři. A kolik se jich skutečně používá a jakýho jsou typu. No a když se tady tím začneš probírat dál a dál, tak zjistíš, že k dispozici je těch tanků třeba 500, těch nejmodernějších a z toho všechny nemůžou být na tom konkrétním místě. To samé je samozřejmě letectvo. Že jo? My taky máme asi 240 tanků, z toho 200 je v podstatě nepoužitelných. Jo? Ale když by nějaký chytrý novinář... My máme zakonzervovaný někde. Že jo? Jako... No, tak oni nejsou upravený na jak si... No, ale jsou jako vyřazený zakonzervovaný, ne? Myslím, ano, oni jsou zakonzervovaný, ale oni zůstanou zakonzervovaný dál. Že jo? To jsou... To nepoužíváš pro ty hrotové jednotky nebo pro nějakou válku, která není totální válka. Tohle pro Rusko je ofenzivní válka, takže oni si vyberou jednotky, které chtějí použít a rozhodně nezačnou rozmražovat 15 000 tanků. Takže tohle je docela dobrý vidět. Ale já jenom nechci... Takže ty tabulky jsou jakoby vlastně... Tak. My jsme se bavili i jako o těch počtech, že vlastně... A nevím, jestli jsi chtěl jsi to ještě nějak zakončovat? Já jsem to chtěl zakončit v tom, že ta doktrína předpokládá a obrovský využití psychologický, diplomatický a ekonomického tlaku na toho protivníka předtím, než provede bodový údery na letiště, na radarové stanice, byť například preventivní, to znamená, že vlastně zaútočí, ale vede obranou válku. Potom se vlastně pozemní vojska snaží manévrovat tak, aby nebyla zničena tím technologicky vyspělým protivníkem a zapojují se do těch bojů, až když je jistý, že jsou pod nějakou ochranou, protože Rusko má obrovskou protiletadlovou ochranu, ale velice slabý letectvo proti Západu. Když to Západ zase má tu taktiku přesně opačnou a snaží se v co nejkratším čase zlikvidovat co nejvíc infrastruktury a co nejvíc kapacit toho nepřítele, tak aby odkryl právě tu pozemní armádu a celou ji postupně zničil. Což se neustále opakuje ve všech vlastně menších konfliktech, které vidíme. A když to přizpůsobíme tomu, co se teďka děje, tak takhle vlastně ten útok začal. Ten začal raketama středního doletu, který vyřadili letiště, začali vyřazovat radarové stanice, začali zasahovat určitou klíčovou infrastrukturu. Předtím byla dlouhá psychologická válka, která měla nějakým způsobem nastavit to civilní obyvatelstvo, podlamovat morálku toho nepřítele. Tohle je vyloženě napsané v té doktrině toho Grasimova. Že psychologická válka byla i to, že prostě tím ty Američani vlastně jako vyhrožovali, varovali předtím a ty lidi se začali bát, že to teda bude? Může to být samozřejmě sekundární efekt, ale možná je to naopak nastartovalo k tomu, že se líp brání. Jo? To je otázka. No, protože to byla jedna z věcí, prostě, který jsme si všichni, jako, no, hodně z nás jako říkalo, že jo, kdyby jako chtěl, tak nebude čekat, až budou předtím někdo 3 měsíce varovat. Že jo? Tak prostě zaútočí ve chvíli, kdy to někdo nečeká, a ne ve chvíli, kdy se na to někdo prostě aktivně připravuje, protože to fakt čeká. No, ale to už se dneska prostě nedá. Ty jako nenápadně prostě nedostaneš k té hranici těch 1000 tanků a 300 letadel, abys potom nenápadně všechny startoval. Já jsem zkušenosti teďka někde čet, no, slyšel taky jako dobrou hlášku. Jsem to říkal nějaký ekonom, jsem říkal Kuvanda nebo je dokonce, že vlastně je úplně neuvěřitelný, že jsme si toho jako nevšimli dřív, ale nikoliv jako jenom z toho vojenského hlediska, ale z ekonomického hlediska, že to Rusko se na to prostě připravuje vlastně několik let, že nemají dluh v dolarech,
mají prostě mraky jako zásob, mají prostě zlato, myslím, jakože opravdu ten stát několik let šetřil, aby to mohl jako udělat. A že vlastně ty všechny věci byly jako vidět. Že prostě stačilo se někdo podělat, říkal, sakra, proč oni tak šetřejí, tyjo, když oni jako vlastně, ty vypadá, že jako mají něco za lubem, že? Když jako vlastně nefungujou v normálním režimu. Profesor Bárta, to jsme se, no, bavili jsme se o tom, ale... To přesně zmiňoval, že nemají dluh v dolarech a tak dále. Tak. To naposled budu citovat toho Gerasimova, už ho nechám bejt. On řekl, nevojenské způsoby války převyšují efektivitou schopnosti tradičních zbraní 4:1. Tohle řekne jako ruský generál. Jo, to znamená, že oni přikládají 4:1 důraz na to, aby se připravili na tu válku, aby psychologicky štěpili toho protivníka, aby ho rozkládali zevnitř, aby mu financovali třeba nějaký politický strany, nějaký separatistický hnutí, aby mu tam připravovali ekology a zelený, který odzbrojí tu zemi. Teď jako nechci zabíjat do politiky, ale takhle to reálně jako, je. To jako opravdu vlastně tady se teďka furt řeší, že jo. A některé strany a vyšinutci prostě vlastně tady, ale když se to člověk tak jako vezme, tak Gerhard Schröder nebo německý zelený, který mu, a nebo Ursula von der Leyenová, která zdecimovala německou armádu jako ministryně obrany, vlastně možná jsou mnohem větší agenti Ruska. Než senátor, no, nebo ten ne senátor, co ho nevyvadil, nebo jak se jmenuje ten blázen. Samozřejmě já nechci nikoho obvinovat z toho, že by byl agent Ruska, ale... pomáhal jim. Tím, pokud oslabuju zbrojení Německa v takovéhle situaci, tak samozřejmě zesiluju vliv Ruska. Ale zároveň i pokud štěpím Unii, protože oni pořád berou Unii jako nějaký celek, který politicky drží spolu. A pokud ta doktrína je obrana a předpokládá i ztrátu, a to je taky zajímavý, ona předpokládá i trade-off území za výhru. To znamená, Rusové by skutečně v tom velkém konfliktu byli schopní možná akceptovat nějakou malou ztrátu území za to, že vyhrajou tu válku, ale vyhrajou ji tím, že ten spojenec se skutečně rozštěpí nebo bude mít takový ekonomický a politický ztráty, že třeba nějaké regiony po budoucnu přejdou na jejich stranu. Takhle jako složitá ta situace je. No, každopádně, já jsem před chvíli chtěl, něčím jsem vyskočil do řeči, ale... Ne, my jsme začali u těch taktických věcí a já jsem to vrátil zpátky jako nějaký hloubkový analýze. To, co se stalo potom, co generálové vypracovali, jak si analýzu, jak bojovat s NATO, bylo, že Rusové zjistili, že by rádi, nebo Putin zjistil, že by rád začal obsazovat teda okolní menší země, které jsou nějakým, nebo regiony, které jsou nějakým způsobem provázané kulturně. To znamená, dalo by se říct, že vlastně tuhle doktrínu nastartoval, ale ne proti NATO, ale proti zemím bývalého Sovětského svazu. Tam to samozřejmě naráží na problém, že najednou proti tobě není obrovské letectvo, takže ty řešíš úplně jiný problém, obsazuješ menší regiony, potřebuješ to udělat rychle a můžeš to udělat hrozně rychle a nemusíš řešit tolik údery na nějaké strategické letectvo a podobné věci a vlastní protiletadlovou obranu a podobně. Jo? Tolik. To znamená, to, co Rusové udělali, že začali štěpit organizaci svojí armády a decentralizovat ji. A začali vytvářet, protože postupně vlastně od druhé světové války, kdy byl základ jednotky divize, jo, velikánský uskupení. V případě Sovětů, tak ty měli ještě ty jako armádní skupiny obrovský a postupně se to v historii začalo zmenšovat. A oni vlastně naorganizovali novou strukturu, kde základem je batalion, tactical group,
to znamená jednotka velikosti praporu. To si představ, to je jejich základní jednotka. Kolik má prapor mužů? Je tam 600 až 800 mužů, z toho zhruba 200 je pěchota, jako bojová pěchota, zhruba 50 až 60 bojových vozidel a 10 tanků. To znamená, to není velká jednotka, ale spolu s ní je nějaký lokální protiletadlový dělostřelectvo nebo protiletadlová ochrana a dělostřelectvo. To znamená, že ta jednotka je velice verzatilní, velice rychlá. Jo? Dokáže podporovat sama sebe, nemusí si volat. Není to takový to centralistický řízení války. Jo? A oni postupně navýšili za poslední, dokonce jsem to tady měl přesně v číslech, navýšili velikost od roku 2016, kdy měli v přípravě 96 těchto praporů, do na dnešních 170 za 5 let. Pro představu, kolem 120 až 150 těch praporů je kolem Ukrajiny. Takže kolem Ukrajiny bylo před invazí 70% všech celý organizační struktury Ruska a zhruba 50% veškerého aktivního vybavení. No, takhle obrovskou část té armády tam měli. Takže pro ně to 50% aktivního vybavení ve smyslu i letadel, i obrněné techniky a takových věcí. Takže teďka, jako kdyby na ně někdo zaútočil, tak oni mají k dispozici jenom polovinu toho, co doteďka měli. Ne z těch absurdních čísel 20 000 tanků, ale z těch pojízdných. Tak tady, tady jde o to, že přesně jak jsme říkali, člověk nebo strateg v dnešní době většinou ví, že na něj někdo zaútočí. Už se to prostě nedá schovávat v době satelitů, ochrany a všeho. Takže, ale ano, najednou dislokuješ jako celou armádu na útok samozřejmě. Problém je, že ani to nestačí, protože měli před invazí kolem Ukrajiny zhruba 200 000 vojáků a Ukrajina s rezervama paramilitary kolem 300 000. Což je právě další důvod, proč jsem si jako říkal, že by to bylo šílený, protože přesně ten poměr 3:1, nebo 5:1, nebo to je jedno kolik, ale prostě rozdělené 1:1, nebo 2, nebo 1:2, že jo? Což vlastně na tom skoro tak jsou. Což je právě ten jako bizár, že vlastně jednak se teda Rusko má teoreticky 1 000 000 mužů v aktivních jako ve zbrani, že jo? A 200 tisíc je teda jako 20% armády, ale přesto tam posílají vlastně zobáky, že jo? Z základňáky, což se tomu všichni vlastně divějí. Michal Rybka má, nebo jsou jako dvě teorie, že jo? Že jednak je posílají proto, aby že ho vezmou borce někde z druhého konce prostě Ruska, který vůbec neví, kde je Ukrajina, a aby jako teda byli zmatený a nebáli se střílet do těch fašistů, o kterých mi řekli, že asi. A druhá věc je, že Michal Rybka třeba má teorii, že vlastně to může být i strategie, že do takových zobáků se nikomu nechce taky moc střílet. Když tam vidí zmatený 18-letý kluky, který se tam dojdou na fízlárnu pro benzín, jakože vlastně že částečně těch lidí jim je líto. Že za nic nemůžou, že je tam někdo nahnal. Takže vlastně budou je spíš brát do zajetí, nebo jako a když se jim to náhodou povede, tak dobrý, že jo. Nebo když jako zabijou, tak to budou základňáci. Že si jako šetří ty dobrý na druhý kolo, jako je taková teorie, ale že vlastně tohle není blbost, jakože to není jakože ze zoufalství nevědějí, koho tam poslat, tak tam poslali to nejslabší, co mají, ale že vlastně to je účelově. Já mám Michala Rybku moc rád. Já jsem díky němu začal rád mnoho strategií. Ale tohle je to hodně divoký, jako je to. A on to taky říkal taková, jako že to já jsem o tom jako strašně přemýšlel, proč tam posílá takový zváky, to je prostě blbost. A třeba to mají takhle jako vlastně. Ono pro tu armádu samotnou asi není úplně dobrá vizitka, že se část té armády vzdá, nebo že nechce bojovat, to nebo je že je zajatá, jo. A taky na to, jaký to jsou chudáci, člověk většinou přijde, až když se zastřelí nebo zajme. Jo, to taky. Takže ono moc z toho se vykývat nemůžou tímhletím způsobem. Ale spíš to vypadá z toho, co vidíme, a teď jako, jak vůbec zjišťujeme to, co vidíme. Jo, ta válka má obrovský live feed, gigantický. Je možný sledovat opravdu v přímém přenosu, a to je první takováhle válka, konkrétní
konkrétní vojáky z druhé strany fronty dobrovolně natáčený civilním obyvatelstvem. To je věc, kterou jsme jako nikdy neviděli. To znamená, my můžeme docela dobře sledovat, co jsou ty vojáci zač, odkud jsou, jak jsou vybavený. Pak vidíme ty zajatce, vidíme fakt ty chudáky, ty základňáky, který i jako na vybavení teď jsou chudý. Jo. Prosakujou různý záběry, například z jejich výbavy jídla, která je teď byl nedávno video, jak najdou rations oficiální ruský, že jo, samozřejmě nikdo neví, jestli to nemůže být ukrajinská propaganda, která taky určitým způsobem funguje a podporuje tu zemi a její jako morálku, jo, ale říkám, vypadá to velice realisticky a tam jsou 7 let prošlý konzervy, které mají být ale snědený za 2 roky, jo. Takže jednak oni jsou opravdu na tom mnohem hůř, než to vypadalo na papíře. Ale ono to takhle jako s ruskou technikou například bývá dost často. T-34 byla taky skvělá na papíře a pak najednou se řadilo kladivem a optika nefungovala a prostě ty tanky removaly v bitvě u Kurska německý tanky, protože z nich ani nikdo neuměl pořádně střílet. Taková prostě byla realita. A podobně vypadají ty část těch ruských tanků dneska zevnitř z těch videí. Ale proč to dělají? Oni to dělají možná úmyslně proto, aby ty vojáci měli co nejmenší kontakt s realitou toho, co se tam děje, jaký mají vlastně úkol. Proto se tam objevují jednotky z dálnovýchodního distriktu například, což jsou různý středoasijský národy fungující za ruskou armádu, který absolutně nemají žádnou konexi s Ukrajinou, tam se to ví. A najednou přijedou na vybavení ze 70. a 80. let. Objevují se tam základňáci, kteří vůbec nevědí, co tam dělají, jestli jsou na cvičení, nebo jestli opravdu pomáhají Ukrajincům, tak jako si to mysleli Rusové, Sověti v roce 68 u nás. A je to přesně z tohohle důvodu, že ty jim to jako nechceš vysvětlovat dopředu, protože kdo se moc ptá, moc se dozví a ne každý musí všechno vědět, aby splnil rozkaz. Na druhou stranu ty říkáš, jako, že to je strašně přenášená válka, ale já teda nemám moc čas sledovat takový ty jako víc jako informovaný kanál, takový ty méně oficiální a víc jakoby insiderský kanály, kde se teda takovýhle věci vyskytují. A mě naopak jako dost překvapuje, že vlastně nevidím prakticky žádný videa z bojů. Vím, že třeba v Sýrii Rusové měli normálně bojový jako reportéry, který fakt jako dělali záběry, a tyhle, to bylo, ale jako fake, to fakt nevypadalo, že prostě borec jel doslova s těma tankama, který doslova byl jako v boji, a viděl jsem i jako záběr, že třeba týpek stojí v bytě a třeba to mohlo být fake, někdy se to tady dělá, jako, ale že prostě fakt týpek z balkónu někde prostě točil, jak pod ním se bojuje a normálně mu tam přiletělo, fakt byly slyšet víc za kulky, fakt tam lítala omítka a člověk na to koukal, říkal, tak tohle je teda jako válečný reportér, teda jako opravdu válečný, že jsem to v životě neviděl, nebo že za druhý světový války vlastně nějaký třeba Boris na vylodění vyskakoval s nima z toho vyloděvacího člunu někde na Omaze. Ale jakože vlastně se to moc nevidí dneska, mimo jiné, protože se to jako vlastně utajuje, že nechtějí prozradit, jak to dělají a tak, ale vlastně nikde v médiích, takových těch mainstreamovějších, žádný videa z boje nevidím. Vždycky ukážou nějaký jako vyhořelý prostě šroty, nebo řeknou tadyhle něco a pak ukážou fotky, jak někde chodí vojáci, ale vlastně, co se v tom Kyjevě vlastně přesně děje, jako já si to vlastně nedovedu představit. Jak tam videa. Ty přestřelky jako probíhají, jo, prostě. Jako viděl jsem jedno video, jak střílejí borci prostě teda nějakým raketometama někam a viděl jsem, jak teda připouštějí dubstep, Ukrajinci tancují a přitom střílejí z RPGček. To mi přišlo haha, ale nevím, jestli... Ale... Já ti ty videa pošlu. Oni jsou a jenom narážíš jako na zajímavou věc. Já si pamatuju, já když jsem byl malej kluk, tak začala operace Pouští bouře a to byla první válka, kde my jsme v televizi viděli, jak letí tomávky a řízený střely, řízený bomby
A viděli jsme to poprvé jako v médiích. Jo. Vlastně v podstatě skoro real time se to dělo. Což samozřejmě tenhle ten najednou vyšly časopisy, které popisovaly, jak vypadá F-117 a co se tam děje. Pamatuju si to jako dneska. A to byl první konflikt, kde to bylo pokrytý, kde ta situace byla pokrytá tiskem, médiama, ale samozřejmě po důkladné cenzuře, aby nedocházelo k úniku informací. Tady dochází k tomu, v ukrajinsko-ruském konfliktu dochází k tomu, že ty informace jdou ven obrovským streamem a řekl bych, že některé jsou filtrované jako z důvodu přesně neukazování ztrát Ukrajiny, protože pořád je to spíš ta jdou z té ukrajinské strany, míň z té ruské. A Rusko se to samozřejmě maximálně filtruje, pokud tam k něčemu dochází. A opravdu jdou jako všechny. Já jsem viděl tuny videí, kde dochází k sestřelu ruských vrtulníků, zásahu tanků. A viděl jsem jich už teď za těch 5 dní víc, než třeba za celou válku v Sýrii. Jako těch opravdu zajímavých videí, kde opravdu dojde k zásahu nějaký techniky. A kde na to koukáš v zkušenosti? Hodně dobrý kanál je Funker 530, jo, to vlastně ta, kde už se dneska musíš registrovat, protože oni jim stahují videa a vlastně oni jako bez cenzury pustují ty videa. Velice vtipný je 9gag, který přišel z meme, protože není cenzurovaný, který přišel vlastně z memíček na tohleto teďka poslední dobu. A velmi dobře funguje Twitter. A na tom Twitteru je ale nutný nějakým způsobem najít lidi, kteří to pokrytí mají a kteří se k těm videím dostanou a kteří jsou třeba napojení na tu ukrajinskou stranu. A tam se člověk dostane k velmi obdobnému kontentu jako třeba u toho Funkeru. Dobře, no takže vlastně... Ale tohle existuje. Jako, vlastně já se přiznávám, že jako já to nestíhám, normálně pracuji teďka docela zrovna dost, takže jako po večerech pak jako vysedávám u počítače, ale spíš si čtu, ani nestíhám čistý vlastně oficiální zprávy. A vlastně já nejsem žádnej, prostě, jako zajímám se o vojenství, hraju si na vojáky a prostě jako nějak se tomu věnuju, ale zdaleka ne tak, že bych si prostě pamatoval parametry zbraní a řešil to takové hloubky. A vlastně teď jsem jako byl takový jako vlastně zmatený, že z toho, co vidím v těch zprávách, a řekl bych, že to má tak většina lidí, jo, prostě najednou za mnou třeba přijde moje žena, která do dneška se o politiku jako nezajímala, tyhle ty věci prostě byly úplně ukradený, a najednou za mnou přijde a řekne, hele, co se tam děje, jak to jako funguje, ty tomu tak jako rozumíš, řekni mi to, ty se o to zajímáš. A já teď jako vlastně sám jsem vlastně vymprt. A to mě říkají i některý kamarádi, jo, který vlastně do teďka byli jako úplně tímhle nepolíbený a jako ani trochu. A tak jako ne, tak co si o tom myslíš, jak to jako je? A teď já prostě vlastně nevím. Jako, pro mě je to opravdu dost jako taky zmatený. A teda myslím si, že nejenom pro mě, že spousta lidí jako na to kouká, že vlastně i ty, který třeba tomu rozumějí o dost značně víc. Ale jak jako vlastně podle tebe vypadá, nebo podle tebe, tak ty viděl jsi to teda, jo, ten, pro některé lidi to je naivní otázka tohle, jako budou si říkat, že jsem hloupej, nebo prostě jako to neřek, ale když teda se řekne, jsou těžký boje v Kyjevě, tak co my vidíme, že prostě přiletí raketa, bouchne tam do nějaký trafostanice, aby je zbavili elektriky, tam jsou prostě třeba 2 mrtví, jo, prostě přiznají se 2 mrtví prostě, no, ale to nejsou těžký boje, že jo, to prostě jako přiletí raketa, udělá boom. A i to, že prostě se třeba ostřiluje barák, tak jako jak třeba ten panelák to trefilo, tak je to jako samozřejmě blbý, ale prostě taky to není těžký boj, je to prostě, že spíš jako nějaká střela se zboudila nebo něco omylem trefila naprosto bezcenej cíl z hlediska vojenského. Že? A jsou tam jako nějaký frontové linie, že prostě tam prostě 2000 Rusů tam někde postupuje prostě nějaký rojnici prostě a snaží se někam dostat a proti ním tam zákup jako někde ve oknech poskovávaný borci to tam sypou. Protože najednou zase pak jsou takový ty videa, že tam prostě projede jeden transporter a jezdí tam v Kyjevě po ulici. Jo. Prostě to by se přece nemohlo stát ve městě, který jako bráněný. Jo. To by se úplně divný. To jako vlastně nechápu, jak se ty situace, jak může dojít k situaci, že ruský transporter vjede do Kyjeva a zastavují ho tam 4 vojáci se samopalama. To prostě jako, což se myslím něco takového stalo. Jako, jak je to možný? Vypadá to jako deathmatch, viď, najednou. Vypadá to úplně jako bizár, naprostej, no. Jakože, a hlavně to nejsou těžký boje. Těžký boje jsou prostě, že máš někde zakopaný nebo prostě nějak zabarikádovaný lidi, máš prostě barikády, že jo, prostě a fakt se bojuje o každý metr. Jo, to se dělo prostě v, já nevím, v
Alepu nebo prostě v Mosulu, než to prostě to město je prostě totálně zdemolovaný těma bojema. Mm-hmm. A prostě není to tak, že tadyhle přiletí raketa, tadyhle chvíli borci střílejí na kilometr na sebe a nikdo nikoho netrefí. Vlastně je to jako, vlastně jsem z toho dost jako zmatený. Co jsou teda těžký boje o Kyjev? Já si nemyslím, že ve chvíli, kdy tohle točíme, probíhají těžký boje o Kyjev. Jo. Probíhají boje na předměstí Kyjeva, ale ještě to není ten městský boj, který možná přijde a ten je jako strašlivý, to je to, co jsme viděli jako ve Faluji, v Alepu. To je opravdu to maso, kde potřebuješ těch pět útočníků na toho jednoho obránce a kde na tebe může z každého okna koukat i průměrně vybavený airsofťák s normální zbraní a reálně je to velká hrozba pro tu pěchotu a pro tu techniku. I pro toho airsofťáka teda potom, co střelí dva lidi, tak tam vystřelí tanka je frdeli. Ne, tohle není to, je to tvrdý, jo, ale k tomuhle tomu tam v tuhle tu chvíli zatím nedochází. A proč k tomu nedochází, je vzhledem k tomu, co jsme si říkali, k té vojenské analýze, jakým způsobem Rusové změnili tu svoji taktiku a tu taktiku těch praporů, proč to udělali. Oni se snaží pohybovat velice rychle a odříznout tu Ukrajinu a v podstatě se neúčastnit tak moc. A teď možná řeknu něco, co už v době vysílání je jinak. Jo. Ale neúčastnit se tak moc těch městských bojů, protože ta struktura té armády, kterou oni změnili, je naprosto nevhodná k boji ve městě. Všechny nevýhody, které má ten batalion Tactical Group, jsou boj ve městě. Horší zabezpečení zadního voje, horší zabezpečení křídel. Znamená, ta malá skupina je vhodná pro to, aby si poslal kolonu po hlavní silnici někam, to tam dorazila rychle, někde se přeskupila a mohla tam nějakým způsobem operovat nebo zabrala nějaký území, ale ne proto, aby bojovala ve městě, aby držela nějakou frontovou linii, věc jako frontová linie, to je prostě už pase, tohle už jako neexistuje dneska v tomto boji. Tohle to teď všichni sledujou a i z západu, i z dálného východu jistě všichni strategové teď sedí a sledují, jak tohle to funguje a co se tam děje. A důvod podle mě, proč se nebojuje ve městě, je, že ty gigantické predikované ztráty, které musí Rusové mít taky, pro ně nevedou k ničemu dobrému. Oni odříznou to město, oni se snaží odříznout zbytek té Ukrajiny a to jim stačí. A pak už mají času, kolik potřebujou. Jo. Ale nevýhody těch malých skupin jsou samozřejmě v zásobování, to znamená, čím rychlejc oni se pohybujou, tím rychlejc ztrácejí tu svoji logistiku, která je zoufalá. Tam vidíme, existují videa, třeba na tom Funkeru konkrétně, existují videa, kde projíždí civilista kolem celý řady tanků a techniky, která je prostě vyřazená. A je vyřazená nějakým lehkým poškozením, nebo jim prostě došlo palivo, nebo jim prostě došly nějaké součástky. Jo. To všechno je kolaps dostřílel, logistiky. Ale jo. A těch vozidel, které jsou vyřazené tou logistikou, je pomalu víc, než vyřazený reálným bojem. Jo. K tomu, protože se nepodařilo Rusům vyřadit letectvo zcela, tak dochází neustále k zásahům vis toho palivového vlaku z Ruska, jednotlivých zase nákladňáků a bodů logistiky, který mají doplňovat tyhle ty rychle jedoucí skupiny. Že jo? Takže to jim všechno zpomaluje ten postup. Oni vlastně začínají dopadat stejně jako ty Němci během toho Blitzkriegu, akorát, že to stihli jako mnohem rychlejc. Ale to neznamená, že tam nakonec nedojedou, protože pošlou další kolonu a další kolonu a proto tam dneska má ta kolona 50 kilometrů a nakonec se jim velmi pravděpodobně podle těch predikcí podaří tu linii spojit a tu Ukrajinu opravdu odříznout. No a teď je jako zajímavá teda, když se jim daří těm Ukrajincům občas teda sestřelit jako, já nevím, 90 tanků, no, co to bylo za to číslo, to bylo nějaký šílený číslo? Mluví se o teď možná ten fact check budeme potřebovat.
Myslím, že je to 250 tanků, pardon, 130 nebo 140 tanků, myslím, už ztratil. Ne celkem, ale myslím, že na nějakém jednom místě, že jim jako vyřadili strašně velkou skupinu, a to možná 30. Jo, tak to jsem asi neviděl. Ale jakože tak mají teďka velkou kolonu a Ukrajinci teda mají pořád nějaké letectvo a drony a já nevím co. Předpokládám, že i nějaké dělostřelectvo. Proč teda to jako nenapadnou, tu kolonu? No, oni ji napadají. Samozřejmě, ale tady se samozřejmě potýkáš s lokální obranou. Třeba teď dneska jsem viděl video, kde Ukrajinci vyprošťovali systém pancíř ruský, což je vlastně nejmodernější systém přesně na zastřelování dronů, vrtulníků, tý malý protiletadlový obrany, který byl použitý například i v Sýrii. Zapadli v blátě. A Ukrajinci ho prostě vzali. Tam nebylo viditelné nějaké velké poškození například. Jo. Takovýhle věci se dějou. Vedle toho, jak jsem zmiňoval, například najdou opuštěný ruský tank uprostřed pole. Jo. Čili podle Prima CNN z včerejška, podle nejnovějších údajů ukrajinského ministerstva obrany, takže čertví, Kyjev v bojích zabil zhruba 4300 ruských vojáků, dalších několik stovek jich zajal, mimo to měli Ukrajinci zneškodit přes 100 tanků, více než 500 obrněných vozidel a v konečné řadě několik letadel, vrtulníků a kusů dělostřelectva. Ukrajinská armáda pak podle Ruska přišla přibližně o 150 mužů. Ne. Podle Ruska, nevím, to podle mě tady píšou špatně. To píšou špatně. Že taky blbost, no. Podle Ukrajiny. Jo, no. Ale, že jo, jak je to s těmi, hned se do tomu stanu, ty obrněný vozy, že jo, je to jako reální číslo, podle tebe, jakože ty ztráty ruský? Já si myslím, že to je docela reální číslo, protože z toho, co vidíme za techniku, jak často vidíme porouchanou techniku, my to samozřejmě nemůžeme všechno počítat. My to nevidíme úplně všechno. Ale to jsem si říkal, že někde sedí lidi a... Ale někde sedí lidi a ty to počítají. A samozřejmě, že to počítají velmi přesně na satelitech, kde je to vidět úplně všechno. A z toho, co vidíme za techniku, a speciálně u těch obrněných vozidel, je to jako prastará technika místy. Jo. Tak bych se vůbec nedivil, kdyby to bylo takhle, a vůbec bych se nedivil, kdyby třetina z těch obrněných vozidel se prostě porouchala, jo, na místě. Tady by the way stojí za to říct, že prostě spousta lidí má jako dost naivní představu. Třeba jako BVPčko, což je takový super jako ikonická věc, který lidi říkají tank, a není to tank, je to bojové vozidlo pěchoty, tak to jde prostřelit samopalem. Nebo respektive jako útočnou puškou. Balistická ochrana BVPčka je prostě bídná. Zrovna tak ty... Nevím, jestli BVP prostřelíš útočnou puškou. Já si myslím, že jo. Ten Skota určitě. Scott je, to jaký, je... Jasně, já jsem myslel BVP, skutečně jako BVP. My říkáme v české terminologii vlastně všem všechny. Ne, já myslím, že člověče i BVPčko. To podívej se, jak to má BVP balistickou ochranu. To najdeš, to si myslím, že je poměrně snadno vygooglitelný. Ale rozhodně třeba Scotta, což jedno, tam vidíš strašně často, to jsou ty osmikolový obrněný transportéry s obrovskýma kolama. Tak já jsem v tom párkrát jel taky a to prostě prostřelíš, by the way, pandur prostřelíš, to se rovnou se podívej, z čeho prostřelíš pandur, a já si myslím, že ho taky prostřelíš, jako ze nějaký snajperky určitě, prostě, že to vlastně neposkytuje, hele, já si myslím, že jo. Ale některý... Čekuj. Já si myslím, že já jsem pandur jsem taky jel. A jakože jsme, jako i někde jsme s tím jako krosili trochu. Děkujeme České armádě za zapůjčení. A já myslím, že jsme se o tom tam bavili. Že to vlastně pro tu pěchotu to nepředstavuje žádnou velkou ochranu. Že to jako možná proti puškám, jo, ale prostě už jako takový středně těžký zbraně, že to prostě nemá skoro žádnou účinnou jako to. Jako moderní transportéry se samozřejmě dělají vždycky s takovou ochranou, aby kontrolovali toho teoretického nepřítele. To znamená, že ty chceš vždycky postavit ten transport, ty víš, že ten protivník má 30 mm autokanóny, tak postavíš ten transportér tak, aby vydržel aspoň to.
a naopak, aby dokázal prostřelit toho nepřítele. To znamená, třeba u těchto transportérů, těch opravdu jako hlavních, zásadních pro tu armádu, tak vždycky počítej s minimálně s ochranou proti kulometu, a tím myslím jako 50 třeba. Těch 500 jako zničených, obrněných transportérů, 100 tanků, každý to vozidlo má prostě nějakou posádku, která může být prostě, já nevím, 3 až 8 mužů, že? Třeba po těch obrněných transportérech, co jede pěchota nebo něco. A jestli jim to třeba z velkou část toho sestřelili těma javelinama nebo něčím, oni vlastně to zapalují i zápalnýma těma molotovama, to je taky zajímavý, tak ten javelin vlastně vystřelíš, že on vyletí do vzduchu a spadne na to z vrchu a prorazí to, že jo, tam je nějaký hrot, který vlastně, i když to má aktivní obranu, to znamená, když proti tomu vyletí prostě nálož, že jo, to ty tanky dneska mají, tak tenhle ten hrot vlastně stejně se propálí v celkově velkým pancířem a i vlastně těžký, velký, nebo jak jsem říká, hlavní, nebo ty main battle tank, že jo, tak i tyhle ty velký tanky typu T-90, co mají Rusáci, to dokáže vyřadit. A vyřadí je to tak, že se všichni vevnitř jako v zásadě roztečou, protože to tam udělá obrovskou tlakovou vlnu, až se tam vystříkne prostě rozstavený kov. Takže pokud mají 600-700 prostě zničených vozidel tímhletím, tak mají prostě automaticky 4 až 5 000 mrtvých. Jenom tady tím by se dalo skoro jako říct. To by se dalo říct, kdyby to tak bylo. Pokud jim teda u půlky těch věcí neupadlo kolo. Přesně tak, tohle my samozřejmě nevíme. Tam spoustu těch kusů techniky může být vyřazený prostě tím, že jim dojde palivo, že jim dojdou náhradní díly, tak to jako reálně teď vypadá. Velmi často se stane v tom konfliktu, že ty tanky jsou zpátky zařazený do služby, že nedojde k té totální destrukci. Jo, tohleto, speciálně čím modernější ten tank je, tak tím je větší šance ho potom navrátit. Na tohle byly přesnější čísla z konfliktu, kde byly Abramsy, kde byla americká technika, kde se dařilo velkou část ztrát na hlavních bojových tankách Spojených států vracet zpátky. Myslím, že to bylo přes 70% těch tanků potom vrátili zpátky do funkčního stavu. Ale ty Abramsy jsou teda ale jako na to stanovisko jako prostě nejlepší. Jako, že to, ale možná. Nevím, čím to jde prostřelit, nicméně BMP-1 je pravděpodobně ten BMP-1, který se ptáš, má svařovanou, válcovanou ocel 6 až 33 mm. Nejsem si jistý, jestli 6 mm prostě. 5,56 to podle mě neprostřelíš. Ale to někde má, napiš tam balistická ochrana BMP-1, nebo jakože... Zkouším, vyhodí to všechno. A nebo když si možná i na Wikipedii opadu, já jsem si to někde hledal, ale jakože vím, že jsem to někde čet a teď jako nechci možit, no. Tak hledej, tyjo, to mě fakt jako zajímá. No ale jako tím jsem chtěl jako říct, že pokud jako ty ztráty těch vozidel jsou takovýhle, tak jako ty čísla těch mužů nejsou zase tak absurdní. A někde někdo jako ještě psal, že vlastně ta představa, že Rusové tam mají teda jako, já nevím, 150 200 tisíc jako lidí, kolik mají teďka, kolik jsou nějaký jako jsou nějaký upřesnější informace o fotky stejný. No tak to bude obdobný, jako tam oni tam nejspíš, já tohle popravdě nevím, jo, kolik jednotek se teď přesunuje k té frontě. Ale počítejme, že to je kolem 200 tisíc, no. No a někdo vlastně říkal, to ale neznamená, že ty lidi jsou permanentně jako, že někde jako útočej, že vlastně musí spát, musí tam být ty týlové jednotky, takže vlastně v reálu těch jako reálně jako vojáků, co jako z něčeho někam jako střílejí nebo mají to v úmyslu, je třeba jenom 20 tisíc nebo něco takového, že vlastně z té obrovské množství. A že vlastně i tak je vlastně strašně bizarní, že ten Putin vlastně tam poslal jako tak málo lidí, jo, a vlastně mě i zajímá, jako jak je to možný, že ta Ukrajina, vlastně tam je další věc, že to je vlastně placka, že jo, ta země, vlastně primárně tam nejsou moc jako žádný hory, nic, kde je to všechno strašně zranitelný, že jako že prostě všechno na strašnou dálku vidět a dá se tam vlastně přímo mířit, a tak jako, že vlastně ta ukrajinská armáda není zdecimovaná, což je první věc, která mě překvapuje, že tady, když dělali ty nálety, že ty nálety nebyly mnohem drsnější ve skutečnosti, že jako vlastně nezničili všechno. A druhá věc je, že když to teda nezničili, proč teďka
není takovej, jako, že prostě se tam někde projíždějí v těch otevřených prostorech a nikdo to tam jako nesype na ně permanentně. No, oni to tam taky na ně občas sypou. To je důvod těch ztrát. Ale my to, jako tolik. Ale my to nevidíme, když koukáme na zprávy jako tak. V televizi. Jako. Tohle to je dobrá otázka, protože ono to vypadá, že třeba ruskému dělostřelectvu dochází místama munice, že skutečně vystříleli v té první baráži velmi mnoho zásob a proto v těch dalších dnech například bodově útočili na některé ekonomické civilní nebo i civilní cíle, protože to je zaznamenané všechno, aby vlastně nastolili nějaký psychologický dojem, že je bombardováno. Jo? To znamená, že oni už si nemůžou dovolit nasypat stejný počet munice na nějaký koncentrovaný síly, protože už nevědí, kde jsou, protože ty Ukrajinci mezi tím se rozprchli někam. A udělají aspoň něco, aby bylo vidět, že jaksi pořád je ta podpora jako aktivní. To samé je případ těch letectva a bombardování. Na začátku bylo vystřeleno x řízených střel, který vyřadil letiště. Pak jsme viděli bombardéry, který bombardovali určitý strategický cíle. A teď se začínají objevovat i, a co se to je i v médiích, najednou bombardéry už s neřízenou municí. Jo, a teď pozor, tady je přesně věc, co novináři, co média vezmou a jak s tím pracují. Já třeba čtu posledních několik dní o tom, že jsou tam termobarické zbraně, že teď Rusové přivezli termobarické zbraně, což je systém artilérie, která opravdu jako tepelně vymaže nějakou, ale malou cílovou oblast. To není pravda, ty TOS-1 komplexy, tam jsou od samého počátku toho konfliktu. Jo, tam existují videa, kdy skutečně tam jsou od samého počátku. Ale teď se z toho dělá halo, protože to je jako nová malonukleární věc. Jo. Objeví se neřízené bomby, to znamená, všichni začnou říkat, nebo někteří lidé říkají, jak se povídá, podívejte se, Rusové používají neřízené bomby, to znamená, že to bombardování bude nepřesný, to znamená, že to odnesou civilisti zase. Jo. Málo kdo už ví, že... Teď tady trošku zanerdím zase, no. Málo kdo už ví, že Rusové používají roky systém SVP-24 navádění neřízených bomb. Protože to je, oni vědí moc dobře, že nemají tu technologickou převahu, takže si vynalezli systém, jak vlastně využít všechno tu neřízenou munici u těch svých letadel a vymysleli si systém, který komunikačně spojuje různé systémy percepce toho bojiště a vypustí tu bombu automaticky, aniž by byl závislý na satelitech. Protože předpokládají, že nebudou mít satelity potom, co začne válka z NATO a na to jim všechny satelity sestřelí, tak začali vlastně využívat systém, který přijímá informace od různých jiných zdrojů, meteorologických zdrojů. Spočítá trajektorii ty bomby, vypustí to v tu chvíli. Už to neovládá ten pilot, ale ovládá to počítač, který tu neřízenou munici opravdu vypustí, takže je relativně přesná. A ona samozřejmě není tak precizně přesná, protože se nenavádí, takže ono dochází těm civilním ztrátám. Ale aby jsme byli úplně fér, není to asi vítr, ale i ten vítr to počítá. Ale tak jako ale co chci říct, už to není, že si Rusové řeknou, teď to začneme bombit neřízenýma bombama a je to všechno jedno, ale je to součást to trošku méně nějaký strategie, bomby, oni prostě jenom nejsou... Jsou to precizně naváděný bomby, ale... Oni na tom jenom nejsou technicky tak dobře, to je všechno. Tak. A ve skutečnosti je to tak půl na půl. Boční, zadní a horní pancíř chrání BMP-1 před palbou z ručních palných zbraní 7,62 mm, z většiny vzdáleností, ale nechrání vozidlo před těžkou kulometnou palbou 12,7 mm. Nicméně v Afghánistánu a Čečensku průbojné náboje 7,62 vystřelené z kulometů pro všeobecné účely v rozmezí asi 30 až 50 metrů někdy pronikly zadními dveřmi a poklopy.
Takže může se stát, že... To bych znamená, že ty zadní dveře jsou docela brutálně masivní. A ono je v nich ještě nádrž, ne? Myslím, u toho BMPčka. U toho BMP ne, to bude nahořen na těch bocích, ale to bude PKPčko 762x54, co to prostřelí, si myslím. Pandur ještě nevíš. Pandura to taky někde má. Tak to bude asi taky kulomet. A tak to bude asi taky kulomet. To je drsný, jako už fakt, aby si prostřelil pandur. Mám to prostě v hlavě. Ale ty můžeš prostřelit kolo, jako jo. Můžeš prostřelit nějaký segment možná to. Tak hledej. Vypadá to jako něco, co se občas stane pravděpodobně přesně v nějakém blbým místě. Hmm. Buď to mi to říká někdo, kdo mi teda kecal a já teďka budu vypadat tak, že kecám, anebo... Ale já fakt mám za to, že mi to říkali, když jsem tím jel a říkal mi to někdo z těch lidí. To je princip ochrany té pěchoty, že jo? Ty chceš vymyslet vozidlo, které právě nebude napadnutelný tou pěchotou. A tak u těch pandurů se taky počítá s tím, že bojují na strašně velkou dálku. To je průzkumný vozidlo, který jako má ten, má tu navigaci od těch Izraelců, že jo? A vlastně sype to na strašně... To je by the way, to je vtipný, jo? Tam v tom počítači, v tom střeleckém počítači, tam jsou Windows, ježišmarja. Ne XPčka ani, takový ty průmyslový Windows, ale jako založený na XPčka. Já nevím, co to bylo. Takže jako Windows Pro nebo co? Jako v kase u... Normálně, tam najdou walking, laječka z Windows, jo. A samozřejmě tam byla modrá smrt, jakože borec to normálně musel restartovat. A to bylo jako fakt tipný. Ale jako je zase super, že třeba ty noktovizory a tak, to prostě on vidí na strašnou dálku a ten kanon, co tam mají na tom, tak ten dostřelí vlastně něco daleko. A viděl jsem, jako, že ty termovizory a všechno to tam jako bylo v celku super. A Boris byl se nadšený, říkal, kuci, to je super. Já vždycky na těch cvičeních, to je všechno jenom jako tady po mně, jako někdo vlastně, jako jsou tady lidi, běhají okolo a střílejí. Jako se mi to strašně líbilo. Byl nějaký akci takovýhle militaristický, že to ale... Každopádně teda Bill Gates je vážný nebezpečí pro naše pandury. Co jsme to se bavili? Teď jsem měl připravený super dotaz. Sestřelování satelitů. Vlastně to je taky pro mě jako vlastně novinka. Čím se to sestřeluje? Normálníma nějakýma raketama? Normálníma ne. Satelit se střelíš... Satelity jsou třeba 100 kiláků a vejš, ne? Satelit se střelíš prostě protisatelitní střelou, která je k tomu určená. Na to je vymyšlená. Vystřelíš z letadla, který letí už samo o sobě dost vysoko. Takže máš nějaký strategický bombardér, co letí 30 kiláků. Jaký to je vysoko? Strategický bombardér 30? No. 50 tisíc stop můžou letět. Stíhačky lítají 20, jsem koukal, myslím, tak bombardéry budou ještě vejš. Já si myslím, že ty proti satelitní střely můžeš vystřelit i z menších letadel než strategických bombardérů. Že je to tak, je to opravdu, aby ta reakce byla co nejrychlejší. No. Takže fakt jako se čeká, že jim se střelí GLONASS, jo, tady tyhle jejich věci. No jasně. No, tak to očekávají v podstatě obě strany. I ta součást ruské taktiky je se střelit satelity druhé straně. To pak s tím, Musk, s tím dneska... který má 15 000 satelitů, to nikdo nemá tolik raket a jim to... Možná má ty satelity taky menší, třeba to nejde, tak snadno, kdo ví. To je zajímavý. No. Což, a teď jako další, když už se bavíme o tomhle, že, tak jako vlastně se tak jako šeptá, že vlastně Ukrajinci mají tyhle ten Intel od jako spojenců ze západu. To znamená, že Američani tam kolem lítají avaxama a ze satelitů a tak a vlastně jim říkají, kde co přesně je. Zase je otázka, jestliže to takhle přesně věděli, tak jako vlastně... A tak jako, no tohle... mají Rusové tak malý ztráty, ale to je otázka, jestli to jsou malý ztráty. Oni nejsou to malý ztráty. No nemají. A druhá věc je ještě vlastně, na tohle jsme možná už odpověděli, druhá věc je, že teda, když teda ten Kyjev jakoby věděl, co se asi bude dít, tak teďka vlastně se říká, že jak jsou jako vlastně, že jim hrozí, že odříznou a to nemají, neudělali zásoby, nebo jako jak to vidíš tady v tom, jo, prostě třeba jenom jídlo, jo, se říká prostě v Kyjevě nebude jídlo a blablabla. Mně přijde, že jako kdybych věděl, že Rus se teda chystá, tak tam navozit tam dostatek potravin a tady těch věcí asi není zase taková jako logistický problém, ne? Já nevím, jaká ta situace v tom Kyjevě je z tohohle pohledu. To... No, v médiích se tak trochu možná naznačuje, že blbá, ale otázka je, co to jako...
vždycky, říkali jsme to tady, no, i když víš přesně, co se stane, tak to neznamená, že to můžeš kontrolovat 100%. Možná taky nechceš strašit tu populaci, dokud se to opravdu nestane. Ale tak to mohl ten stát udělat, ale předpokládá, že pak přiděluje nějaký příjem. Ale ten stát musel jako předpokládat, že se samozřejmě tohle stane nějakým způsobem. Hmm. Že ten vás nějak začne. Jo, jinak co se týká těch ztrát toho letectva, to je přesně ukázka toho, že Ukrajinci velmi pravděpodobně nejspíš mají velmi dobré informace od spojenců o přesném pohybu ruského letectva. To je důvod, proč nevymazali doteď ukrajinské letectvo úplně z mapy. Velká část těch letadel uprchla na okolní letiště do jiných států. A až tak? Jakože vlastně přistáli někde? Říká se to. V Polsku nebo v Moldávii nebo kde? Jakože co to Grimko jinde zbývá? Bělorusko ne, že jo? Rusko, Bělorusko ne. Je to důvod, proč povypínali asi 26 letadel Rusům, jo, a kolem 26 vrtulníků, jestli se nepletu v tuhle chvíli. A to jsou obrovské ztráty. No a to mě přivádí k tomu, že další jako věc, nepřišlo s námi další. Nevíš Pandur furt nic? Ne, Pandur je na tom o dost líp, akorát jsem nepřišel na přesné čísla a strategický bombardéry jsou na tom strašně rozdílně, takže nedokážu hlavně asi, jak se nevyznám v těch typech, tak nevím, který lítal za druhý světový války, který lítá teďka. No tak který lítá nejvíš, řekni. A řekni jenom to nejvíš, neříkej který. No, já jsem našel B-52 Stratofortress. Ano, nejlíp. B-52. Takže to lítá v nějakých 13 tisících metrech. 13 tisíc metrů, no. To je málo. Přes 30, 40 tisíc stop, to je. A to je málo? 43 tisíc stop, to je tak moc. To je dost. Optimální letová výška. Tak to je 13 kilometrů, ale. Ale stíhačky mají stoupavost až 20 třeba, myslím. Já jsem se koukal, to se podívej, jaký má třeba... Já myslím, že nějaký suchoj 50 třeba, ty, kolik může ty mít. Reálně, 50. Ty tohle reálně už ani nepotřebuješ. Hlavně no ne, jako tam je tak řídký vzduch. No. Tam je, jo, to je zase pro nějakého aviatika tady. Já samozřejmě to taky mám rád, tuhle oblast, ale jako máš sice minimální tření samozřejmě vzduchu v této letové hladině. Ano, já jsem se, ale... to je jenom výsledek toho, to zase tady taková, vůbec nechci. Ale nemáš tlak. Koukal jsem se, že jenom prostě, že jakou má maximální vejšku prostě nějaká stíhačka a jakou mají dostřel naše protiletadlový ruský systémy z 80. let. A myslím, že to bylo docela smutný, no. Ano. Takže právě z toho mám tady zafixovaný, že stíhačky mají až takovýhle dostup. Samozřejmě to není asi jako běžná letová vejška nebo něco, ale jako když by náhodou chtěli, tak by mohli, tak jenom na to odpalování ty satelity, myslím, no. A myslel jsem, že bombardéry lítají ještě vejš. Takže většina amerických vojenských aircraft, takže asi všeho možného, dokáže přesáhnout 50 tisíc stop. Což je teda, kolik to je děleno třema? Děleno třema něco, je to... Tak je to ke 20 tisíc. Bude to těch 13, to bude, ne, to bude přes těch 15 kilometrů možná, čítám dobře. Tak teďka ještě dej. No, tímhletím se bojovalo za druhé světové války, který bombardér dokáže vlítnout nejvejš a která stíhačka ho tam dokáže chytnout a nedokáže. Ale s řízenýma střelama to samozřejmě tohle zmizelo. Jo. Jinak to si jako narazil si na dobrou věc, proč vlastně třeba my máme takhle špatnou protiletadlovou obranu nebo starou. Je to daný i jako doktrínou zase NATO obranou, která všimně si, že která si mnoho nepočítá jako s důležitou věcí tolik. Jo. Všimně si, že všechny západní státy, když bychom si tady vyjeli jejich protiletadlovou obranu pozemní, tak nemají srovnatelnou obranu s Ruskem, ale mají obrovský a supermoderní letectvo proti Rusku. Jo. No a to, pojďme si to teda, a to je další. Jak jako, ovládneš to nebe, je jiný proces. A jako letadla, to je věc, která mě zajímala, když jsem byl malý chlapec, ale jako vůbec jako do toho nesvítím. Rusové mají primárně teďka ty suchoje, ne? Nejrůznější typy od nějakých 25, které jsou starý.
35 jsou asi 27, jsou 35 se teď objevuje nad Ukrajinou, což taky znamená trošku switch do těch modernějších, že už opravdu posílají dražší. A turbo dobrá. Já myslím, že SU-50 bude nějaká poslední verze. Ale vlastně, když jsem se o tom bavil s někým, kdo se o tohle zajímá, tak mi říkal, že prostě ty ruský letadla jsou jako nesrovnatelný s tou špičkou, co má NATO. Že prostě my máme vlastně stealth letadla. SU-57. A 50 je taky? Je, myslím, ne. No, tak se to podíváš na Russian Air Force, tak se ne. SU-50 je jiný soustup, ale existuje i SU-50. Jo. Protože myslím, že to taky nasadili, že už tam, že už má nějaký sestřelný nebo něco. Ale jako vlastně teď je otázka, kdyby teda byla jako, že já jsem se koukal, nevím, jestli je čas přejít, tak plynule přejdeme na jiný, jako, a pak se vrátíme zpátky ještě k tomu jo, k naší výzbroji, jako vlastně, když to jako začalo a já jsem zjistil, že vlastně, nebo jako podívá se člověk, jako, že bombardovali Lvov, který je fakt 137 km od Slovenska, tak si říkáš, jo, a teď si říkneš, a co by se vlastně dělo, kdyby si řekli, že teda poletěj dál, protože to už asi není tak velký problém. Tak jsem se koukal, jakou máme jako protileteckou obranu, a zjistil jsem, že nemáme jako prakticky žádnou. Jakože, že máme 20 něco baterií nebo jako, co jsou nějaký obrněný vozidla, který mají, na každý má na sobě, já nevím, 3 až 6 raket podle typu. Je to všechno ruská výroba z 80. let. A teď jako ještě na té Wikipedii bylo ještě před... Já myslím, že to pak dokonce možná změnili, když jsem se na to díval, nevím, že tam má psa, jakože armáda plánovala v roce 2018 modernizovat do roku 2020. A to je poslední informace, která tam je. Jako to znamená, že nejsou modernizovaný. O žádným korupčním skandálu, že by jsme kupovali nějaký divný drahý rakety, jsem neslyšel, takže nemáme žádný nový divný drahý rakety. Nebo jako jsme na tom jako došpatně. Vlastně... No, ale my máme aspoň těch 14 gripenů, že jo, nebo kolik. Bylo by nám to k něčemu proti jako 100 ruským stíločkám. To je právě, nebude útočit kdyby jenom nebyly americký základny v Německu, ano, řekněme. Kdyby, jako... no, to je právě ta otázka. Ale to je právě to, co jsem říkal o té doktrině, kterou využívá NATO, kde je zanedbávaná ta, nebo není na ní kladen takový důraz na tu protiletelovou obranu statickou nebo mobilní na zemi, pozemní. Ale je kladen důraz na ovládnutí toho vzdušního prostoru stíhačkama, letadlama, které jsou... To znamená, že my bychom neřešili, že se střelíme raketama a jinými letadlama. Ano, přesně tak. O generace dál. Byť pak se ovšem člověk musí podívat nad tím, proč Ukrajina nemá moderní protiletadlovou obranu a proč si ji za těch několik let nepořídila. Probíhaly nějaké jednání s Izraelem, pokud vím, o zakoupení nějakých jejich posledních systémů a nedošlo k tomu a dneska myslím toho jako velice litujou. A tohle jsou přesně ty nákupní rozhodnutí, které je třeba učinit včas a vyzbrojovat včas. A mě se často lidi ptají, proč se nevezmou stíhačky, je to až jako absurdní, jo? Třeba pro nás, ale proč se nevezmou stíhačky na západě a nedodají se Ukrajincům, třeba tady ty. Jo? A ty lidi nechápou, a to nejsou jenom stíhačky, to jsou tanky, to je jakákoliv těžší technika, dělostřelectvo. Oni nechápou, že tohle to není jako počítačová hra, kde já si tady koupím v nějaký kolonce. Tak ono i ve větší počítačových hrách to jako 50 trvá, než to jako ta fabrika vyrobí. Já si tady koupím 50 tanků a oni se tam objeví jako za jeden tah. Jo. Že musíš vybudovat kompletní infrastrukturu, musíš přeškolit letištní personál, to trvá několik měsíců. Jo. Třeba Slováci jsou, naši bratia jsou na tom teď tak, že mají k dispozici, nedávno to bylo v médiích, jeden MiG-29 pro patrolování v případě potřeby, když zavolá některý členský stát, že je třeba zkontrolovat nějaký sektor. Jo. Na ten jeden MiG-29 je jeden pilot a ten má ještě dva úkoly, jako na dvou různých ještě alarmech. Ještě uklízí a zametá. Tyjo. A ten MiG-29 je na tom tak špatně, že nemůže nést ani řízený střely. Takže on zlítá jenom s palubním kanónem. Zbytek personálu se někde narychlo školí na F-16, který měli koupit Slováci a bude to ještě nějakou dobu trvat. Takže i kdybych zítra dovezl 20 F-16 na Slovensko, tak oni nemůžu používat reálně. A takhle to je. A takhle to je u většiny techniky.
Zkus prosím tě najít, kolik je jedna letová hodina jako, já nevím, F-16 nebo F-35 stíhačky, jako kolik to stojí. Protože já teda mám, jako jsem nainvestoval do firmy, co vyrábí jako profi simulátory virtuální realitu pro cíleně pro armádu. Mm-hmm. A tam právě jedna z věcí, která mě přesvědčila, že jenom amíci mají jako několik, jako tisíce pilotů, jako stíhaček vlastně, jako, ale jako fakt jako, že hodně. Mm. A tak mají největší letectvo na světě. A když je máš trénovat, že jo? Já pak ještě najdi, kolik mají Američani stíhaček teda vlastně. To vlastně, že to číslo, co mám v hlavě, a je nějaký podivně vysoký teda v skutečnosti. To je až skoro jako nesmysl. Každopádně mají fakt hodně. A vlastně jedna letová hodina je jako násobně dražší než několik těch simulátorů, který jsou strašně drahý. Hmm. Jo, jakože ten simulátor stojí já nevím 100 000. Takže je tady nějaká diskuze, takže nemůžu jakýkoliv čísla, ale někdo tu zmiňuje částku 8 000 dolarů za letovou hodinu a pak se tu lidi přou, že to rozhodně není tolik, že to je rozhodně víc. Při nejmenším dvojnásobně. Takže, ale to jsou podle mě nadšení amatéři na internetu říkají. Kdybych měl lepší paměť, což já nemám, tak to číslo vím naprosto přesně, protože mi ho někdo opakovaně říkal. Každopádně jsou to jako 100 000 korun. Já mám pocit, že si dokonce ne miliony. U ty F-35 si myslím, že to bude ještě jako víc. A vlastně ten simulátor stojí taky 100 000 korun. Takže jako za jednu letovou hodinu toho na tom, v té opravdu stíhačce, tak se zaplatí cena toho simulátoru, že jo, na kterým ten pilot může trénovat strašně dlouho. A teď se podívej, kolik mají teda Američani stíhaček. A těch pilotů, otázka z bomby, možná i víc, ne? Teď ten pilot nalítá tak 300-400 hodin. No, toho pilota potřebuješ jako strašně dlouho trénovat. Ta F-35 stojí jako několik miliard, že to prostě jenom, myslím, že jen ten Suchoj stojí prostě asi půl miliardy dolarů, ale něco tak, jako, že to prostě úplně neuvěřitelná suma. A takže jako vlastně, a přesně, každá ta raketa něco stojí, a teď je prostě přesně otázka, no jako jestli Putin, že jo, má sice super letadla, ale když mu hrozí, že mu jich jako čtvrtku dají, tak tam radši pošle ty starý. A plus teda ty piloti, že jo, když zabijou toho pilota, tak ten pilot je vlastně cennější než to letadlo v zkušenosti. A plus teda mu do těch letadel brzo dojdou ty rakety, že jo, strašně suproví. Což a nám teda by zase na druhou stranu mohly dojít ty protiletadlové rakety ve zkušenosti, že jo, když nás platí 100 stíhaček a my máme 20 systémů po třech raketách, který se teda asi nabíje, tam máme těch raket asi víc, ale jakože vlastně otázka je, jestli jsme měli dost raket v naší protiletecké obraně na množství stíhaček, který na nás může letět, že jo. Což mě přišlo vlastně úplně neuvěřitelný. A dostáváme se k tomu, že a to prostě tady v tom trase. Některý lidi na mě měli chytrý keci, když jsem to jí napsal na Facebooku, že jako že jsem úplně naivní blbec a na co nám jsou tanky a já nevím co. Ale kdykoliv se bavím s jakýmkoliv vojákem, tak jako úplně běsněji, že prostě jsme extrémně prostě zavostalí a že to je prostě na houby a že prostě opravdu poslední číslo jsem slyšel od člověka, který si myslím, že je dost jako že to není jako základák, jako prostě jako nějaký Franta, co dělá na vrátnici teda, řekněme, tak ten říkal, že si myslí, že by na jako do vybavení naší armády bylo třeba 30% HDP ročního České republiky, což je jako fakt hodně. To je skoro, já nevím, o kolik je větší HDP než náš rozpočet roční, ale myslím, že to bude to třetina, že bude možná blízko tomu našemu ročnímu rozpočtu celé země. A teď jako, já nevím, opravně nebo doplně mě, pokud to je jenom jako základní číslo, co já jsem si našel, tak Poláci teďka mají několik set tanků, já nevím, jestli 500 nebo 800 tanků, z toho mají docela dost Leopardů, německých Leopardů 2, mají objednáno 250 M1 A2 Abrams, což jsou jako nejlepší tanky na světě. Tam jsme se, když jsme se to spolu bavili, to jsem se říkal, že tam s nima někdo vypek v nějakým tendru, že jim to nechtěli prodat? No, tam došlo k zajímavé věci, kde, protože Poláci skutečně jakoby tu východní křídlo té aliance zbroje jako masivně. Jo. Mě vždycky hrozně mrzí, když na ně někdo hází špínu, protože bez nich, oni jsou skutečně v pozemní armádě jako obrovská odstrašující moc proti té ruské armádě.
když, a dneska to vidíme, když vidíš, jakým způsobem jsou Ukrajinci schopní zastavovat nějakou ruskou ofenzívu, tak jak by asi zastavovali Poláci opravdu s moderní výzbrojí, jo, kterých je, jestli jako se nepletu, stejně víc. Poláků je 40 milionů, co ano. Jako Ukrajinců je 40, Poláků možná už je 50. 41, 43, je to, je to podobný počet, jo. A s moderním letectvem samozřejmě. Jo. Poláci opravdu masivně zbrojili. Nejsem si moc jistý, že se nevyznám v těch označeních těch letadel, ale co si myslím, že jsou stíhačky a jenom stíhačky, které jsou skutečně v aktivní službě ve Spojených státech, tak je to 2127. A tak mají pilotů, mají teda mnohem více, myslím. Že to jsou jako... No, no ale jsou to... Ale jsou to supermoderní stíhačky. Jo. To je, na jedné letadlové lodi Spojených států je víc letadel pro vedení elektronického boje a jamování nepřítele než v celém Rusku. Jo. Tak takovýhle jsou ty poměry. Prostě v tom letectvu ty Spojené státy jsou gigantická velmoc, obrovská. No a teď prostě, že jo, zpátky teda no, jako zpátky k tomu. Polákům, že vlastně... Tak, Poláci byli... Poláci jsou super vybavení. Maďaři, by the way, taky mají Leopardy, F6, a mají asi 50 F16, nebo nějaké kvůle desítky prostě. A my nemáme prostě jako v zásadě nic. My máme tanky prostě starý ruský tanky, prostě modernizovaný, ale jsou zastaralý a zase, když se bavíš s někým z armády, jak ti řekne... No máme jich 40, ale to nevíš, kolik jich opravdu jezdí, že jo? A to se, jako, že jo, naše tři Pandory vyřadila jedna Fabie a jejich oprava trvá 3 roky, že jo? To je jako další věc, nebo jako... No myslím, že jo, nebo článek 3 roky. Ale prostě, že naše armáda jako ne vinou vojáků, stojí fakt za hovno. Ano, nestojí za hovno, ale je prostě podvybavená a potřebuje inovovat. Tak jako to dělají třeba Maďaři, nebo tak jako to je můj názor. Vyzbrojováním ještě nikdy nikdo neudělal nic špatného, jo, pokud do vody se snížit důchody. Průměrný důchod v Polsku je o dost nižší než u nás, myslím. A ono asi je jasný, proč, no, protože si kupují Abramsa v 35. A teď je jasný, proč si je kupujou, že? Protože prostě kdyby si je nekupovali, tak jako z Ukrajiny to pokračuje na Varšavu. No, můžeš mít důchod v rublech potom třeba. No. No. Ale point je v tom, že ty chceš koupit vždycky to nejlepší, co je na tom trhu. Jo? Je třeba neuvěřitelný rozdíl mezi Leopardem 2A5 a 2A7, případně 2A7 plus s úpravou pro ten městský boj. Stejně jako je velký rozdíl mezi Abramsem M1 a 2 a tím SCP-V3, který koupili, což je ta nejvyšší verze. Američani jich mají, tuším, jenom 120-150 kusů v aktivní službě, Poláci jich koupili 250, jo? Takže si představ, že oni koupí nejlepší tank na světě, co pravděpodobně existuje, protože má největší zkušenosti z bojů a opravdu jako zařadí v takovémhle počtu. To je prostě obrovský krok, ale ono to najednou na tom bojišti dělá obrovským způsobem svoji práci. Jo? Třeba Turci měli Leopardy 2A5 a najednou v Sýrii o 9 z nich přišli. V asymetrické válce proti nepříteli, který není vybavený moderníma konvenčníma zbraněma. A najednou přijde obrovská deziluze toho, že máš přece nejlepší Leopardy 2 a ono to tak nemusí být. Jo. Takže to vyzbrojování by mělo být podle mýho soudu a dle soudu jako mnoha jiných lidí vždycky tou nejmodernější výzbrojí. A je nutno říct, že Česká nebo Československo za první republiky my jsme měli jako na počet obyvatel jednu z největších armád v Evropě. My jsme měli dokonce jeden z nejvyšších zbrojních rozpočtů na světě. No. Tuším, že v jeden rok, když jsme stavili ty pevnosti, že jsme byli asi třetí nebo druhý dokonce. Jako letadla jsme měli zastaralý, ale neměli jsme jich málo, ale měli jsme tady poměrně vyvinutý letecký průmysl a ty letadla se vyvíjely před válkou, že jo. Co to bylo, Avie, ten dolnoplošník jsme měli v plánu, což bylo jako vlastně docela dobrý letadlo asi. Bylo. Ono vypadalo trošku jak Spitfire vizuálně, myslím. A tam šlo prostě o pár let a měli bychom je, jo? Že prostě trošku jsme zaspali, ale nebylo to tak, že jsme neměli žádný letadla, měli jsme letadla a měli jsme v plánu jako během 2, 3, 5 let prostě mít letadla mnohem lepší. Že? A vlastně armádu jsme měli fakt jako docela dobrou. Němci se u nás konec konců jako dost dozbrojili, když nás obsadili a plus teda začali vyrábět jako věci, co to bylo,
Hetzler byl ten... Hetzler si dělal na podvozku ten, a PZP si to oni si na tom udělali prostě lehký tanky a stíhače tanků, tuším, a vlastně to použili na obsazování těch okolních zemí. I v Rusku možná. Takže jako prostě vlastně ta naše armáda byla dobrá, za komunistů už jako vůbec, to jsme měli prostě obří armádu, že prostě jako tanků jsme měli několik tisíc, myslím, a tak. Takže jako tvrzení, že naše země nemá na to, aby jako měla přiměřenou armádu své velikosti, což prostě nemá teďka, jako v ničem, jako jsme fakt prostě, jestli mají Poláci prostě 1000 tanků teďka s těma Abramsema budou mít, tak my máme 40, no a Poláci jsou 4x větší než my, tak jako by jsme měli mít teda my jako 250 tanků, jo? A ne 40. Jo? Prostě to samé, jestli Poláci mají 100 dobrých stíhaček, my bychom jich měli mít aspoň jako 30 třeba. Jo? My jich máme prostě 14 a jsou půjčený. Jo? Prostě, a oni mají vlastní a mají asi jako F-35 jsou nejlepší letadla na světě. Jo? Skoro jsou super, ultra, mega drahý. Maďaři teda jsou na tom taky odoslí. Jako ty mají taky prostě tu techniku úplně někde jinde. A takže jako... To je vlastně jako my máme přece spojence z NATO, tak jako spojenci z NATO, jasný, máme, ale jako jsme tam vlastně tak trošku jako paraziti, protože my jako nemáme vlastně moc co nabídnout, že jo, jako všichni zbrojejí okolo, utrácejí a my ne a říkáme si, no oni pak budou za nás jako umírat, prostě jako... No oni ty Poláci a další, co jsi jmenoval, jsou taková výjimka v té Evropě, jo, no tohleto, no, jasně, no. S tímhletím už Američani chodí jako řadu let a pořád dokola opakují, že oni dotujou vlastně obranu Evropy, protože ty evropské státy nejsou schopný zvednout svoje vyzbrojování na adekvátní mezky, které se dokonce zavázaly. A je to vidět u Německa, který teď to jsou žhavé novinky v této krizi, že brutálně zvýšilo výdaje na zbrojení po strašně, strašně dlouhé době. Že teď se ty věci mění. By the way, třeba jsem koukal, že vlastně Němci mají, stíhačky mají Eurofightery a Tornáda. Mám za to, že Tornádo je poměrně zastaralý už. A Eurofighter jako je furt lepší než ty ruské letadla třeba. Určitě. Určitě je na stejný úrovni minimálně. To taky už to není nejnovější letadlo, ale je to pořád, řekl bych, srovnatelný. No. No a zpátky teda k té Ukrajině, který tady jako držíme palce a vlastně považuji za relativně obdivuhodný, jak to tam zatím dávají kucí. Jak to jako vidíš, jakože, a teďka je ten kritický okamžik, který budeme třeba muset jako ustřihnout vlastně, že jo? A doufejme, že ne, jako prostě, jde to těm Rusům? Přijde mi, že ne moc, jako, že vlastně je to o dost horší, než sami čekali asi. No, pojďme si nahrát několik verzí. No, ale my jsme se jako neměli moc smát, protože ta situace je vlastně vážná. Aby to se jako vypadalo, že si tady děláme legraci z takhle vážné věci, teda ve zkušenosti ty jako ta situace těch lidí tam je jako dost jako strašlivá. Ne, je to tragédie samozřejmě. Ale jako vážně, prostě ty Rusové, ty máš pocit, že jako... Já jako vlastně furt nevím, o co jim jde. Nebo jako, ale to nemá cenu asi rozebírat, ale jako ty scénáře toho endgameu, jejich jako jsou co teďka, jo? Prostě, nebo jako ne jejich, celkovýho, jo? Prostě, co se může stát, prostě. Tak buď to jako dobijou. A teď jako co? Teď tam dosadějí, teď jako začnou přestírat, že vlastně teďka, my jsme to teďka tady rozmlátili tak, že vlastně 20 let tady tráva neporoste a nepředstavujete pro nás hrozbu. Teď jako tady pana Klička tady necháme, když bude sekat dobrotu, aby byl váš nový prezident, ale musí nám podepsat, že nebude tady vstupovat nikdy do NATO. A odejdou do Doněcku a do Luhansku a tam si to teda budou jako spravovat. To já si musím nebudu představit, a teď jsem možná naivní, že by to jako okupovali, že by jako opravdu tam teda nastolili jako vlastně ruskou vládu, jakože sloutkou vládu. Já si myslím, že není úplně pravděpodobný po tom, co provedli. Nemyslím si, že dneska chce kdokoliv, cokoliv takhle okupovat, zvláště takhle velkou zemi, kde by ti ta gerila mohla působit jako roky a roky utrpení té armádě, jo, a nevedlo by to k ničemu dobrým. Tam okamžitě chceš nastolit podmínky pro vyjednávání a co nejrychleji vyjednat dohodu, jako potřebuješ. Co je pro ně ten endgame to představitelný, to nikdo neví, to je otázka nějakých jednání budoucích, ale my víme zcela jistě, že minimální požadavky jsou odtržení těch separatistických republik. Krym ten už je braný jako hotová věc. Krym je braný jako hotová věc, ruský, prostě to takhle je.
A jestli chtějí rozdělit tu Ukrajinu na východní a západní, nebo si ji nechat celou, přesně jak říkáš, že tam dosadíme tady toho panáčka a ten... A zrovna teda Kličko je špatný příklad, ten není by úplně asi dobrý nešel, příklad, jako... ten by asi tam nestoupnul. Tak to je otázka, ale stoprocentně to je tenhle způsob změny vlády a garantování, že teda je stop zbližování západu. OK, teda teďka tady vlastně za chvíli bude 2. března, který teda vláda nařídil, že to má do té doby být vyřízený, což teda ty si myslíš, že nebude. Já si myslím, že se to asi nestihne do té doby, ale kdo ví. A jako když to budou držet, a ta válka ho stojí, jsou, jako říká se, že třeba 20 miliard denně nebo vlastně něco takového, což nevím teda, jak na to kdo přišel, ale tak řekněme, jako levný to asi nebude, asi. A jako, jak dlouho toto Rusko může ustát, jo, nebo... No, já si nemyslím, že to Rusko úplně hraje tolik o ten čas. O ten čas teď hrajou ty Ukrajinci, jo. To Rusko to ustojí, protože ta armáda tam prostě je a ty tu armádu musí zničit nebo zastavit a tu armádu nezastavují nějaký penízky a sankce, ale prostě munice a bomby. Tohle to je velmi velký riziko sankcí, si myslím já. Tenhle ten názor jsem slyšel už od mnoha jiných lidí, můžeme o něm teoretizovat, jak efektivní vlastně jsou sankce a k čemu vedou. Ty sankce destruují tu zemi opravdu do základu. To se teďka děje v Rusku. Oni se vrátili 8-10 let ekonomikou zpátky v důsledku těch sankcí. Ale porazí to skutečně tu armádu, která je na té Ukrajině? To je otázka. Proč mají Jižní Korejci obrovskou armádu, která pořád čeká, až tam přijde sankcionovaná armáda vyhublá ze Severní Koreje? Jo, zastavili je sankce v tom, aby... No přesně, jako aby to, já jsem se bavil s někým, který jako je teda způsob, jak to analytik zavřít. A tyhle ty věci řeší a ten říkal, že sankce jsou vlastně jako, podívej se, Irán, Severní Korea, přesně jako tyhle ty izolovaný Kuba, všechny vlastně jako to na ně nefunguje tak, že by se vzdali, nebo je to nějak přesně položil. Ale promiň, že ti toto skočím, a teď vyvstává otázka, a co teda těma sankcema, čeho tím dosáhneš? Dosáhneš tím toho, že ta země, se kterou ty jednáš, už na tom bude defaultně tak strašně špatně, že má míň a míň co ztratit. A tohle to všechno tady Západ vede proti jaderní mocnosti. Jo? Takže se tady můžeme dohadovat, jestli to je dobrý nápad nebo není. Kdyby si byl v kůži Putina, tak ta situace je strategicky dlouhodobě pro tebe jenom horší a horší a nebude lepší, i když podepíšeš příměří s Ukrajinou, i když teď hned všechno vypneš. Prostě se to zpátky nevrátí, ta ekonomika. Ale zároveň máš pořád tu armádu a tu armádu nikdo nezastavil. Takže de facto my tím sice, já neříkám, že ty sankce jsou špatně nebo dobře, ale děje se tady něco, co žene do kouta jako obrovského nebo relativně velkého a pořád hodně, hodně nazlobeného medvěda. A teď je prostě otázka, jestli s tím jako počítal. 100% s tím počítal a snažil se dohodnout s Číňanama, jestli Číňani mu pomůžou nebo ne, to je na Číňanech jako ostatně vždycky v historii. No jestli ta reakce jako... No ale to my tady nevyřešíme samozřejmě, to jsou jako kverulace, jo, čili, ale no a tak jako vlastně existuje tam jako varianta, že prostě vlastně ta ruská armáda jako prohraje, jako že ty Ukrajinci vlastně jako fakt jako vyženou a oblehnou Krym ještě třeba, jako je to jako teoreticky možný, že teda jako vlastně tak Rusové zatím jako vítězství se tomu zatím říkat nedá, jako a já si myslím, že jestli nevyhraje ruská armáda, tak to znamená, že nevyhraje jeho nikdo. Protože to znamená, že Ukrajinci budou válčit dál, že nebudou chtít podepsat žádnou dohodu. Co se určitě nestane, je vměšování NATO do a uzavření například leteckého prostoru, protože NATO nebude eskalovat třetí světovou válku. Takže Rusové budou muset víc a víc okupovat, pokud se nedohodnou, víc a víc zabíjet a budou u toho víc a víc umírat. Takže nikdo nevyhraje.
Takže vlastně všichni se chtějí co nejrychleji dohodnout, akorát Rusové se chtějí dohodnout co nejlíp pro sebe, proto se snaží uzavřít ten koridor. Jinak, aby si to jakoby laik dokázal představit, protože všichni vidíme mapičky ve zpravodajství toho, jak je obsazovaná Ukrajina. Klíčová situace pro budoucnost Ukrajiny je taková, že Ukrajina potřebuje zásobování po dálnici E40 z Lvova a E50 z Ternopolu do neumím ukrajinsky. Tohle je západovýchodní dálnice, po který je možný dopravovat zásobování a logistiku a držet tu střední Ukrajinu a držet Rusy za Dněprem. Rusové se snaží o přesný opak, a to protnout tu jiho-severní linku mezi Oděsou a Kyjevem a zavřít to. Takže když se budeme v budoucích dnech koukat na tu mapičku, jak se zaplňuje těma ruskýma vojskama, tak tohle je jako klíčová situace, o kterou obě strany bojují, aby se stala nestala. A na druhou stranu ty Ukrajinci udělali mobilizaci a teď jako hypoteticky tam mají jako, já nevím... Údajně zmobilizovali asi 9 milionů lidí nebo něco takového. No a tak kde jsou? Všude kolem. Když by vlastně mohli umlátit čepicema pomalu, že jo? Třeba se to bude dít. Ale kde teďka jako jsou reálně? Protože tak jsou ty města na tom západě, že jo? Ale dostávají od nás nějakou techniku teda? Nebo jako těžký zbraně, že jo, se říká? To, co Ukrajina dostává, jsou, jak jsme říkali na začátku, ty lehčí zbraně, které je možné okamžitě používat. Protože přesně všechno ostatní je pozdě. Dneska už nevyškolíš protiletadlový systémy a nevyškolíš nový letectvo. Ale dostali ty MIGy třeba, že asi? Dostanou pár MIGů snad údajně. Což je právě to jedno z mála, co můžeš dodat to samé, co už oni používají. Kdyby teď, my bychom mohli dodat teď naše T-72, který pořád máme ve skladech, ty zakonzervovaný. Možná, že teď je příležitost, jak... A to by nám potom přiletěl taktický nukleární úder. To se nemyslím. Ale... Dostávají manpady, dostávají... protiletadlová obrana Stinger. Aby si mohl sestřelat vrtulníky a v podstatě obdobu moderních Panzerfaustů, raketomety protitankový, to je věc, kterou taky může používat každý a nemusíš na ní extra školit. To jsou velice efektivní zbraně, zvlášť pro velkou masu lidí. A vlastně jako armádu, která už není organizovaná v jedné skupině. Vlastně přijde zvláštní, že to Rusko si tam tak jako jezdí nějaký kolony, přičemž někde jako je stovky tisíc prostě lidí, který jako jim můžou jako vpadnout vlastně dost, hypoteticky. A to jako dost vlastně mě zajímalo, jaký je plán Ukrajiny v tomhle směru a co ty Rusové s tím jako budou dělat, až teda najednou na ně přijde mnohem víc lidí, než mají oni k dispozici. Jo. Prostě to, pak mně to přijde jako fakt jako poměrně těžko, ale zase, jo, přijdou ty kazetové bomby, jo, nebo něco takového. Tak ty musíš ty lidi nějak dopravit na to místo, musíš je tam nějak živit. Oni tam nemůžou být na omezenou dobu bez jídla, bez zásobování, dochází munice, vezmi si, kolik váží jedna protitanková střela do RPGčka, kolik jich sebou jako odneseš. Tohle všechno jsou věci logistiky a případně nějaký partizánský války, ke který se to třeba může uchýlit, třeba ne. Ale pro Ukrajince samozřejmě je taky extrémně těžký přesouvat armádu z místa na místo, protože tam pořád lítají i ruský letadla a bombardují je. Stejně jako jsem viděl zásahy z dronů, kde ničí protiletadlový systém Rusů, tak jsem viděl záběr z ruského dronu, jak ničí protiletadlový systém Ukrajinců. Úplně stejný, by the way. Takže tohle se samozřejmě taky děje. A v té situaci, že ti ta invazní armáda obsazuje jako hlavní cesty, tak je samozřejmě ta uniková trasa horší a horší. Oni mají tu smůlu, že bránili východní část té země a teď se musí rychle stáhnout o několik set kilometrů zpátky a bránit najednou něco úplně jiného.
protože ten útok někde vychází. To znamená, ta situace jich je jako logisticky velice složitá a analytici se domnívají, že teď je opravdu nadcházejících několik, 2-3 dny, několik desítek hodin, kdy se rozhoduje o tom, jestli ta zbytek té ukrajinské armády nebo velká její část se dokáže přeskupit a zaujmout nějaký dobrý nový opěrný postavení, ale pro tenhle účel musí prostě pustit ty města na tom východě, jo, a zastavit ten postup z toho. To je. No, tak teďka ještě taková teda poslední věc vlastně, a to jsou ty jaderný atomovky. Ruská doktrína teda je taktický jaderný úder jako zastrašující. Ruská doktrína mluví o využití jaderných zbraní jak pro taktický, tak pro strategický účely, což zní jako strašně výhružně. A dokonce pro jejich bodové využití a přesvědčení protivníka, že je skutečně jako budou používat. To je jako velice tvrdý. Ale samozřejmě si do toho všichni uvědomujou, že jak si ta teorie toho společného sebezničení, mutual assured destruction, je, že pokud použiješ ty strategický, tak tě vymaže ten protivník. To znamená, to je jako last vlastně resort. Jaká je jako šance se střelit takovouhle, jako to bylo vtipný, ne, že ta moje žena teďka začala to jako všechno googlit, jako ty věci, a tak to vlastně ví mnohem líp jak já. Pokud se nepletu, tak to letí strašně rychle, ty ruský ty nejlepší rakety lítají prostě jako úplně naprosto jako brutálně rychle. Já ti na to odpovím. Jde to sestřelit? Ano, jde to sestřelit, ale my se neptáme, jak těžký je sestřelit jednu tu raketu, ale 3000 třeba. No, a to už je problém samozřejmě. Takže a i ta jedna jediná tím udělá obrovskou škodu. Ale ten problém není ve strategických hlavicích. To by skutečně jako Putinovi muselo úplně přeskočit a spáchat sebevraždu v podstatě tímhle způsobem. Což je zajímavá věc k zamyšlení. To nebezpečí je ve využití těch taktických jaderných střel, které jsou dostatečně malý, aby si nezničil vlastní zemi nějakým odvetným protiúderem, ale dostatečně velký na to, aby zabili hromadu lidí. A asi se to do propagandy Ruska příliš nehodí, začít jaderně bombardovat Ukrajinu. Je to nesmysl sám jako z principu toho, proč to tam dle jejich slov obsazují. Ale co by dělalo na to, když by někdo schodil atomovou bombu na Ukrajinu, to nikdo neví. A nejspíš jako by nemohlo dělat nic, protože prostě do té války zapojený není. A vzhledem k tomu, že už si všechny sankce vystřílel, tak co jako s tím budeš dál dělat? No, tuhle tu otázku já si třeba osobně kladu jako několik dní a sám sebe chlácholím tím, že přece nedává smysl házet atomovky na bratry Ukrajince, když jim jdu pomáhat. No tak třeba řepory je... Ale to ani bomby. Třeba řepory je ho dost naštvali. Jako nebo haha, ale jako vlastně to je otázka, no, že kdyby jako kam by, no to jsou ale fakt už takový teda paní uklízečka přemýšlí, ale jako hodil by ten taktický výstražný úder zrovna na Ukrajinu ve skutečnosti, to jako kdyby jsme se do toho třeba začali montovat my, že jako na to. Kdybych já byl Putin, tak bych, ne, tohle to nemůžem použít. Ne. Rozhodně nikdo z Ruska nebude chtít házet jakoukoliv atomovou zbraní na jakoukoliv zem NATO. To je jako především naprosto jasný. A druhá věc je, jestli ho teda jako, jestli už tam neplánují se ho nějak zbavit, že jo? Protože mně přijde, že proto jako pro ty lidi v tom Rusku, ty bohatý lidi, ty vlivní lidi a i ty jako důstojníky, jako vlastně to začíná být dost nepříjemný, že jo? Celá ta situace tam jako mně přijde, že se ty Rusové docela bouřejí. Na poměr Ruska, že tam spousta veřejně známých osobností už se k tomu jako začíná negativně jako stavět, jsem tak pochopil. Jsou tam demonstrace, kde jsou ne desítky lidí, ale tisíce lidí a zatýkaný jsou tisíce lidí teda. To mně přijde, jako, že není jako dobrý vývoj taky, jo, že prostě ten ztrácí jako podporu i doma. A což jako je samozřejmě asi podhoubí pro nějaký puč, jako ve smyslu, že borci řeknou tak dost.
teď jako my, to te, my ho tady sebereme, pošleme ho do Hágu a řekneme, že teda se, že to všechno stáhneme a my jsme úplně někdo jiný a vlastně budeme teďka kamarádi. To, jako, to mně přijde, že taky není úplně jako vyloučený scénář možná. No, a, je jako to asi nejlepší scénář by to byl. To je otázka, no, jestli by tam pak nezašla občanská válka mezi nějakýma loyalistama a pučistama. Je to velice logický scénář a vzhledem k tomu, že Putin přestal komunikovat s oligarchama už před nějakou dobou a údajně se obklopuje nějakým jesmenovským poradním sborem, který mu všechno odkývává, možná proto dělá jako velmi špatný rozhodnutí, který my třeba nerozumíme, tak no, asi by to byl pro Rusko jako rozumný scénář z jejich pohledu. Otázka je, koho najít za Putina. Protože říkali, že Šojgu tuším. Šojgu je tuším generální náčelník. To se jako počítalo, že bude po Putinu i další jako v řadě. Šojgu, ještě k tomu řeknu teďka aktuální příběh, který s tímhle trochu souvisí, když Putin nařídil připravit do pohotovosti strategický střel jaderný, tak několik desítek hodin potom americká rozvědka nezaznamenala údajně žádné změny v nastavení, v pozicování strategických střel. To znamená, tady dochází k tomu, že Putin něco říká a ono se to jako neděje. Pak přišla další reakce, kdy zrovna Šojgu konkrétně nechal zesílit zabezpečení, tím myslím lidský zabezpečení, protože on to tam někdo nakonec musí odmáčknout ještě, je tam jako nějaký tým v podstatě lidí, který není to jeden člověk, který to musí zmáčknout, tak posílil tenhle tým asi o dvě směny další. Takže najednou tam není jsou dva lidi, ale může tam být čtyři nebo šest lidí jako u těchto těch zásadních rozhodnutí. To je takový zajímavý jako znamení, co by se mohlo dít, nebo možná to s tím jako, že by některý ty lidi bránili těm jiným lidem, no, jako to jako mačkat, anebo no, jako, že chceš na místě najednou nějakou větší jako zabezpečení, sichr, že teda někdo jako sichr, neřekne, že to nezmáčkne. Jako sichr pro případ, že to třeba někdo, bude chtít zmáčknout a bude to ale špatný rozhodnutí. Ale může to být sichr i obráceně, teda ale Šojgu konkrétně je vlastně není etnický Rus a z toho důvodu se dostal tam, kam se dostal. Jo? Protože on už je hrozně, teď nevím přesně kolik let, ale on už je opravdu strašně dlouho jako top generál Ruské federace. A je braný jako bezpečný z toho důvodu, že se nepředpokládá, že by někdo jiný než etnický Rus mohl vládnout Rusku. Ostatně i Gerasimov je tuším nějaký Turkmen nebo Tatar, něco takového. No, takže jako je otázka, jestli ho můžeš nahradit tímhle člověkem. Ale jako, že jo, prostě je to ve skutečnosti, mně přijde, že jako já, a to je zase jako, ale vlastně to není propaganda, to zveřejnilo samo Rusko, že? Jak se Putin baví s těma svýma generálama nebo ministrem obrany tuším. Seděl od nich 15 metrů daleko. Hmm. Oni tam seděli s vytřeštěnýma očima a dělali a vypadali fakt jako, že si říkají v hlavě do prdele, kurva, co budeme dělat? A jako to není, jako mě vlastně překvapilo, že to zveřejnili, protože to vypadalo fakt bizarně. Jako to fakt nevypadalo jako, že jo, jdeme do toho, úplně bezvadný plán. A tohle mně přijde, že jako fakt už jako trošku vlastně. Je takový podhoubí pro nějakou zradu. Tak on takhle rád školí lidi z šéfa zahraniční rozvědky, tuším, taky takhle vydusil. No, že vlastně ani nemusí být moc rádi. Ale já jsem teda zažil u některých lidí, co se tak znám z politiky, tak vlastně bych to nečekal a že ta lojalita je tam někdy fakt velká. Jakože vlastně u lidí, u kterých bych nečekal lojalitu, je velká lojalita, jo? Že prostě, což nevím, jestli znáš nějaký, potkal nějaký politiky, ale vlastně to jako překvapuje, že lidi, kteří mě přijdou, že třeba někdy, že jakože bych od nich nečekal příliš jako morálního nějakého, nějakých zásad, tak mě fakt jako někdy překvapilo, jak někdy lidi jsou jako extrémně lojální vůči lidem, kteří jsou v jejich jako nadřízených politice třeba, což mě fakt prostě jsem si myslel, že tam to je takový, jako, že nikdo nezná bratra, že ho využívají všichni příležitosti, ale vlastně
často to tam jako někdy tak je. No. To asi. Já bych ještě možná se dotknul toho, jaká je lojalita toho národa vůči tomu svýmu vůdci, jo? Protože teď už jako zabíháme do nějaký sociopsychologie, ale velmi, velmi často, a já to velmi nelibě poslední dobou nesu, se objevují takový ty až jako extrémní názory, že prostě celý Rusko je v zajetí Putina, v zajetí jednoho člověka. Stejně jako celý Německo bylo v zajetí jako jednoho Hitlera. Ale zpětně mnoho lidí dochází k tomu, že oni byli jenom velký oportunisti. Takže Hitler vlastně čerpal ty svoje teorie o tom, co by měl říkat, z toho, jakou má zpětnou vazbu z těch lidí. A že to je velká chyba jako ve zkušenosti interpretace dějin, co se tady často dělá. Protože když se člověk opravdu třeba zajímá o historii Německa, tak to, co on jako říkal, to byly jako naprosto mainstreamové myšlenky, a nejenom v Německu, ale v celé Evropě. Že? A vlastně dokonce, že pak jako Angličani, by the way, třeba Kennedyho otec, jako JFK otec, byl tuším velvyslanec USA v Londýně, a on jako byl velký jakoby kamarád s nacistama a vlastně přesvědčoval Brity i Američany, aby jako se s ním kamarádili, protože takže jako ta jako ano, ten narrativ, že nějaký zlej pán si něco vymyslel a všechny zblbnul, je úplně jako mimo realitu, protože to vlastně byla tak, on využil nálad ve společnosti. No. Ale říkal lidem, jako, co vlastně chtěli slyšet. Jako. Ale já dneska taky slýchám, že celý Rusko je v zajetí jako Putina. Jo? Znamená, objevuje se to znovu. A ono na jednu stranu mě samozřejmě je strašně líto běžných Rusů a mám mnoho jako přátel z Ruska, kteří za nic nemůžou a snaží se z té země utéct, nebo už to udělali. A žijou tady normální život a taky je tu plno takových, kteří vlastně nějakým způsobem schvalují nebo kopírují tu retoriku. A jako myslet si, že každý běžný Rus je v zajetí Putina, je stejný nesmysl, jako myslet si, že to můžou jenom Rusy. A rozhodně si nemyslím, že to pravda. Ale to jako překvapuje mě. Měl jsem pocit, že vlastně částečně i tím, jak je furt jako to Rusko bylo jako obviňované prakticky ze všeho, což jako mně přijde, že je přesně kontraproduktivní, protože ty lidi to tam vlastně semkne. Když jako vidějí, že na ně všichni furt nadávají a furt z něčeho obviněnou vystřela olympiáda, prostě tak jako ten doping, jo, tak prostě vlastně si myslím, že průměrný ruský sportovní fanoušek to spíš pokládal za šikanu, než za spravedlnost, jako si myslím. A že vlastně ho to spíš utvrdilo v tom, že jako je nemáme rádi a že teda on nemá rád nás. Jakože mám, to je můj dojem, jo, že, který nikoho z ničeho neomlouvá, jenom jako, že mně přijde, že ta strategie naše vlastně všechno je kontraproduktivní. Je vlastně tak trochu kontraproduktivní, že vlastně nevede k tomu cíli, který bychom chtěli, aby k němu vedla. Ale to jako zase domněnka. No. Já u nich vidím, tak u Rusů konkrétně, takovou ambivalenci v tom, že oni na jednu stranu jsou ten strašně hrdý národ s těma imperiálníma sklonama a na druhou stranu se cítí opravdu šikanovaný tím Západem. To i vlastně o povaze té jejich defenzivní strategie, že to, co nám tady přijde, jakože přece nikoho nemůže ohrožovat, protože my tady v liberálních demokraciích nechceme nikoho napadat vojensky, tak oni tam jako nechápou. A když tohle to smícháš s takovým tím starým imperiálním základem, který oni prostě pořád mají, a to ti vysvětlí každý Rus, který přijede do hotelu a chce, aby všichni, včetně každého personálu, mluvili rusky, protože tak on to má rád. To mě jako fascinuje. Tak tohle ti vytvoří takový jako výbušný mix. To mě přijde jako úplně jako bizárno, že jako mě třeba běžně chodí na Twitter Rusové a píšou mě rusky. Jakože jako já napíšu něco anglicky a oni mi odpovídají rusky, ale jako vyloženě to není, že reagují na to, no píšou mi ty, hele, něco. Ale já na to vždycky koukám a já vždycky říkám, tyhle, jako z čeho usuzuješ, že já s tebou budu mluvit rusky, nebo jako, že prostě umím rusky vůbec, jako trošku umím, ale prostě co to jako je za přístup, já taky nepřijdu za Angličanem a nepíšu mu česky, jo, prostě, protože mi to jako nenapadlo, prostě jako, co to jako je. A pak ještě teda takový ty jejich keci, že jsme bratři, ale že zároveň nás musí obsadit. A já říkám, víš, ale to si bratři jako nedělají.
Prostě a já, když ti řeknu, že nejsem tvůj bratr, tak ty, že mě budeš říkat, že jsem, tak prostě nejsem. To záleží na mě, jestli se cítím být tvým bratrem, a ne na tobě. Prostě, aby ty jsi mi řekl, ty jsi můj bratr, takže teď budem kámoši, a jestli ne, jak ti rozbiju držku. To prostě, a to jako mnoho z nich jsem jako zažil, že má tady tenhle ten nějaký úplně naprosto bizarní jako pocit, že prostě jsme bratři a jestli se vám to nelíbí, tak dostanete na budku. Jako prostě já vůbec nechápu, jak, to, jak tak někdo musí uvažovat. Je to úplně bizar. A jako opravdu jsem to osobně zažil opakovaně, že tam tady ta jako mentalita reálně je. Prostě. Jsou vlastně strašně milí, ale když jim člověk cokoliv prostě jako vlastně se to jako nějak posune někam, kde něco by mohlo signalizovat, že oni něco udělali špatně a někde nějaký problém, tak to skončí tím, hele, to by se nám něco nelíbí, my jsme bratři, a jestli si něco nelíbí, dám ti po hubě. Jako prostě je to fakt jako zvláštní a v té politice vlastně toho státu se to dost jako podle mě nějaký odráží. No, že? Ta Ukrajina, to je přesně to samý. My jsme velcí bratři, proto tady přijedeme v tankách a začneme po vás střílet. A zároveň ten Putin, jako, což mě přijde, že taky jako úplně neskutečný, že on jim jako sprostě nadává. Jakože prezident si sedne do televize a začne tam nadávat jinému prezidentovi, že je narkoman. To mně prostě přijde fakt jako, že to jako teda znamená, že fakt není jako normální. Jo? Že prostě se prostě úplně jako nemůže absolutně nikdy očekávat, že ho nikdy někdo bude brát ještě jako vážně. Kvůli jiný tak, věci, než kvůli atomovka. A tak on to svoji retoriku nevidí jako gangstery nějaký. Jako gangstery, který ovládají ty jeho bratry, který on jde osvobodit. Jo. No, je to jako teď je otázka, jako a podle toho, jak mluví, teda to fakt si to asi myslí. A v tom případě fakt to znamená, že blázen. No, jako prostě to, já, to se asi nikdo netroufá tvrdit, no, jako, co on si doopravdy myslí. No, právě, ty říkáš, on je vidí, že prostě on jako buď to to tak fakt vidí a v tom případě není úplně v pořádku, a nebo to tak nevidí, ale ztratil jakýkoliv zábrany a znamená to, že není taky úplně v pořádku. Jo? Protože prostě normální prezident, který chce s někým vojenčem vyjednávat a nejenom s tím, který mu nadává, ale i s těmi ostatníma, který jsou jeho kámoši, tak přece nemůže takhle mluvit. Jo? Prostě tak to je prostě proti bontonu. Je potřeba si uvědomit, že Putin není jako jen tak nějaký normální prezident, kterýho si tam někdo teď zvolil a teď se ukazuje, že se chová jako šílenec. Ale člověk, který pracoval mnoho let v KGB a, ale rozumím, a to, je to velký lišák. Jdeš pak na zasedání OSN a všichni tě obcházejí obloukem. Jo? To není jako dobrý pocit. Jako už jenom z tohohle důvodu, jako, že prostě si řekneš, jenom tohle to, že prostě jo, i ten Xi Jinping se vedle mě nepostaví, až bude společná fotka. Protože prostě on se s těmi ostatníma potřebuje bavit a ty si ode mě odstupujou jako u 5 metrů vedle. Jo? Prostě teda nepředpokládám, že tato, jako fakt bych se divil, kdyby tato situace ještě nenastala, že on tam jako někde bude na společný fotce jakýkoliv jako státníků, který nejsou prostě ze Severní Koreje a z nějakých takových zemí. 100% sledujeme úplně novou dobu, kde všechno bude úplně jiné. Každopádně měli jsme tady teďka rozhovor, který ještě asi teda není venku, s Miroslavem Bártou a máme tady jeho knihu 7 zákonů. Jeden ten zákon je, že k zásadním jako civilizačním změnám dochází skokově, náhle a velmi rychle. A když jsme se ptali, jak rychle, tak v řádech dnů. A dospěli jsme k názoru, že tohle je přesně ta skoková změna, po které, ať už to dopadne jakkoliv, tak ten svět jako nebude nikdy už stejný, že opravdu se během pár dnů redefinovalo tolik věcí, že to jako opravdu znamená zásadní změnu na mnoha, mnoha oborech, ať už jako prostě energetické politiky, prostě různých spojenectví mezinárodních a prostě ve způsobu vedení války, ve všem, jakože strašně moc si změnilo. No, tak možná, pokud máš ještě něco, na co jsme zapomněli. Já s tím naprosto souhlasím. Vyčerpali jsme to, doufám, že to teda nebylo aspoň něco z toho, že bylo užitečný a že to nebude za 20 minut zastaralý, což reálně hrozí a pak to neodvysíláme. My jsme neudělali moc technických chyb. Já teda jsem udělal asi s tím pandurem. Doufám, že to někomu aspoň něco trochu osvětlilo víc, než se dozví jako z běžného mainstreamu. Doufám. Takže děkujem za pozornost a tobě díky za to, že jsi tady připravil tolik papíru kvůli nám. Tak rychle ještě ve zkušenosti. Takže jo, díky a čau.